vlastně tou motivací, proč jsme uskutečnili tady tuhletu diskuzi, bylo v zásadě znovu nějakým způsobem se vrátit vlastně k přemýšlení o ceně Jindřicha Chaloupeckého, který se vždycky nějak periodicky znovu vynořuje, ať už jakoby ze spodu, nebo v tomhle případě teda jakoby těma iniciátorama jsme my sami, nebo respektive společnost Jindřicha Chaloupeckého. A naše očekávání je vlastně prosté, a sice od vás, kdo tady jste, tak se dozvědět vaše dojmy, pocity, nápady, připomínky, kritiky, cokoliv, co vlastně se vám nějak honí hlavou nebo spojuje s cenou Jindřicha Chaloupeckého. Protože jsme taky chtěli, aby ta diskuze byla vlastně otevřená, aby to nebylo nějaké jako překvápko, ve kterém na vás tady vychylíme nějaké záludné otázky a tím vás jakoby vlastně překvapíme a sebereme vám vítr z plachet. Taky kvůli tomu jsme rozesílali ty otázky dopředu, aspoň trochu zveřejnili jsme je i na Facebooku pro ty, kteří nebyli v tom kroužku těch přímo oslovených, a zároveň to nemáte různě vytištěný a já stejně vlastně nějakým způsobem budu zase znova opakovat nebo vytahovat. Ano. Jestli právě bychom, to není žádná jako schůze, nechci do toho, ale právě neměli jsme napřed říct, jestli všechny ty otázky jsou fakt zásadní, jakože přijde, že některé nejsou, a zase, že je dost otázek, které zásadní jsou, které tam vůbec nejsou. Jako, abych uvedl příklad, a to je třeba diskutovat o tom, jak je to jako s národností, je vlastně zbytečný, protože buď to jako přitvrzuješ, což si myslím, že snad nechce nikdo z nás, a jakoby nějak moc benevolentnější to ani jako být nemůže, takže to je podle mě taková zbytečná otázka. A jako zase podle mě zásadní otázka je třeba financování a tak dále, což tam jako vůbec není. Tak jestli bychom to nemohli projít a třeba z toho jako upravit rovnou. Dobře. Ještě abych teda vysvětlila ty otázky, tak ty jsou samozřejmě, jako dávali jsme je dohromady my, i z hlediska ale nějakých připomínek vlastně zvenku. Trošku vlastně některé ty otázky jsou možná trochu abstraktní nebo absurdní, ale dali jsme je tam i proto, že možná, že já takhle technicky bych řekla, pojďme projít ty otázky v uvozovkách všechny, ale je možný, že si tady nad nějakou tu otázkou rovnou řekneme, je to nesmysl, nebo prostě nemá smysl to řešit, pojďme dál a tím nám potom že byla škoda, kdyby nezbyl čas na nějaký ale to myslím, že pokud tady bude vůle po takovýchhle dalších ještě vlastně podkapitolách, tak na to ten čas si uděláme. Vlastně pro mě je tohleto 3. ročník ceny, kterou organizuju. To je vlastně 2. až 3. v podstatě, takže je to prostě pro nás nějaká doba, kdy nějaké zkušenosti už s tím máme a zároveň je tam pro nás spousta otázek nebo spousta vlastně těch témat, co tam jsme formulovali, tak nám samotným třeba přijde jako problematický. A zároveň tu cenu vlastně jako takovou se snažíme včlenit do trochu širšího fungování společnosti Jindřicha Chaloupeckého jako instituce, která vlastně tu cenu teda bere jako jeden projekt, který tím pádem možná ani nemusí mít takovou ambici, jako měl do teď nebo do těch předchozích let, že vlastně je to celoroční akce s řadou nějakých doprovodných programů a tak, ale vlastně je tam jakoby výměr teda té ceny, která může vypadat různými způsoby a vedle toho vlastně funguje několik dalších paralelních vení, prostě výstav, programů, nějakých zvaní zahraničních hostů a tak, což není jakoby předmětem té dnešní diskuze, ale možná to jakoby vymezuje trochu jako rámec toho, že jako ta cena je prostě vlastně jako jeden z nějakých projektů a nástrojů a jako pro mě, jestli jako hodnotit, jestli jaký má teď význam oproti 90. letům nebo tohle je asi jako těžký a nevím ani jestli je to jestli je to důležitý, ale spíš pro nás je jako hrozně důležitý se bavit o tom, jak právě, ty jsi zmínil tu otázku těch jako financí, my tady máme nějaký jako finance, nějaké kapacity, nějaké prostě instituce a tak dále a jak to využít, aby prostě mechanismus tady té ceny byl pro různý vlastně cílové skupiny, ať už jsou to samotní umělci, scéna,
nějaká širší publikum, média, veřejnost a tak dále, tak aby byl prostě spíš přínosným mechanismem, než jako nějakým konfliktním polem, kterým jako samozřejmě velmi často do nějaký míry možná i z povahy věci je, tak to je to za mě jenom takovej jako ano, a pak asi už bychom se mohli dostat k nějakým konkrétnějším. Ale jako můžeme to dělat i jako spíš, jako se do toho můžu skočit, že když se řešila, když byla ta diskuze předchozí, tak tím bych ve školský 2014, že jo? Tam v podstatě z té diskuze vyplulo nepřímo, protože jako na to se odpovídá přímo těžko, že vlastně ta vize neměla v té době žádnou vizi. Prostě. A ve chvíli, kdy tu cenu vedete, tak si myslím, že určitě pro nás zajímavý jakoby slyšet vlastně, jaká je ta vize, nebo jako když to zjednoduším právě, proč vy vlastně věříte, že tu cenu jako má se dělat dál, nebo jí převzat, protože já třeba můžu jenom reflektovat polovičně tu změnu, protože samozřejmě doteď můžeme reflektovat ty přípravy a tam určitě nějaký změny jakoby vidím, ale asi si myslím, že k té diskuzi jako na tu první otázku by bylo určitě zajímavý vlastně jako by se na to podívat z vaší strany. Jenom jakoby navážu vlastně, to z toho dost vychází, že taky u těch otázek je dobrý vycházet z něčeho, kde právě to bylo jako plný nějakých konfliktů a lapsů, což třeba jako počet členů komise, no takhle jako moc ne, ale třeba doprovodný program a ta popularizace jako byla velmi problematická a to tam prostě není. Jako já prostě fakt si nemyslím, že tady jako jsem bavil o tom, jestli mají být 4 nebo 5 lidí ze zahraničí, jestli to někdo, já nechci mluvit za ostatní, ale jestli o tom tady někdo chce vlastně. A tak to není jako, že jsme tam dali prostě různé věci, které se nám různě jako sešly a ke kterým se třeba různí lidi jako vyjadřovali, neznamená to, že se na to musíme jako zaseknout, to já myslím taky, že jsou určitě důležitější jako témata k diskuzi, ale tak co se týče té vize, tak ono to asi má 2 roviny, že vlastně jedna, jako ta naše možná úplně teda primární vize, potom jako v podstatě uskutečnění toho prvního ročníku bylo právě tu cenu samotnou prostě vzít jako součást širší struktury, že nám prostě přišlo, že ta společnost vznikla v 90. letech vlastně s cílem, který má podobný doteď, nějakým způsobem jako podporovat a zejména trošku se snažit o nějakou mezinárodní komunikaci českého současného umění. A vlastně ta cena byla jako nástroj, ale pak se stala tím jediným vlastně hlavním jako prostě způsobem, jak teda ten cíl naplňovat a my jsme se bavili o tom, že prostě v kapacitě téhletý organizace je dělat i jiné věci, je dělat i prostě jiné výstavy nebo jiné programové linie a tak a to pak trochu souvisí jako s nějakou vizí pro tu cenu samotnou, protože vlastně tam jsme se snažili spíš teda právě třeba se dotknout těch doprovodných programů tím, že vlastně najednou teda vznikla jakoby jiná celoroční činnost, tak na tu cenu jakoby trošku v něčem odpadl ten požadavek i z nějakého hlediska prostě v grantu nebo veřejnosti, nějakého veřejného povědomí, aby pořád něco jako vykonávala nějakou činnost a vlastně těch 3 ročníků pořád tak jakoby eliminujeme to, co se děje kolem a snažíme se, aby tam hlavně teda jako ten hlavní smysl byl, že prostě ten umělec, který je ve finále, dostane nějakou finanční, produkční, kurátorskou podporu na to, aby vytvořil novou práci na tu výstavu a vlastně, aby jsme ho moc nezatěžovali tím, že prostě ještě se musí prezentovat i na tom programu a tady tamhle, že vlastně loni jsme ještě ty programy dělali v trošku menší míře, než byly předtím, ale i to jsme vlastně zhodnotili, že nám nepřišlo nějak jako konstruktivní, že to, jako, to vždycky dopadlo hezky, ale nepřišlo nám, že by ta jako popularizace nebo to opravdu široký publikum tam jako nějak se extra jako zapojilo, nebo že prostě stejně jako ten mediální zájem, nebo to, co si myslím, že ta cena jako plní roli nějaký prostě popularizace současného umění, takže stejně jde nejvíc přes tu výstavu, ceremoniál a tak dále, takové jako viditelné věci, takže to jsme vlastně eliminovali a rozhodli jsme se, že hlavně by to mělo být teda jako opravdu podpora nějaký soustavný práce na tom díle. Za tím účelem jsme hodně vlastně jako, tak, jak to nejvíc šlo, zvýšili ten čas na tu přípravu, že vlastně ty finalisty jsme začali vyhlašovat mnohem dřív a zároveň, ono jsou takové praktické věci, ale v podstatě jakoby, to byla asi hlavní vize, aby to prostě fungovalo i nějak možná trošku víc kurátorovaně, aby prostě se aby ten prostě ten význam té soutěže samotný tam nebylo to primární, že prostě každý dostane
ten stejný box a tam prostě udělá tu práci, která bude nějak jakoby porovnatelná, ale aby prostě se každý ten umělec podpořil co nejvíc v tom, co prostě aktuálně dělá a otevřely se tam věci i třeba právě v témata nějaký další spolupráce nebo toho, jestli jako vůbec vystavuje v tom prostoru, kde je ta společná výstava nebo jinde, nebo prostě, aby to byla taková jako otevřenější platforma, ale zároveň zase jakoby z toho pole právě pro tom, třeba pro nás plyne spousta dalších otázek typu toho, že když se tohle to udělá, tak vlastně třeba pro mě ideálně by tam potom jako nemusel být ten finální jako laureát, protože prostě už to jakoby ty umělce nějak determinuje k tomu, aby prostě jako udělali tu jednu svoji prostě věc, která jako jde do nějakých soutěže. Na druhou stranu si jako velmi dobře uvědomuju jako nějaký zase společenský význam toho, význam nějaký tradice, význam prostě no, nějaký prostě mediálně popularizační zase, ale význam pro to samotného umělce, který se tím laureátem stane, takže tam prostě jako pro nás je to vlastně teďka jako v nějakém modu toho, kdy jsme se snažili to teda nejvíc zaměřit na ty umělce samotný, na jejich tvorbu, na to nestresovat je prostě dalšími jako věcmi během toho roku. A zároveň potom vlastně v těch dalších aktivitách jakoby nemít ten důraz jenom na tu cenu, ale prostě snažit se co nejvíc ty umělce, kteří už tam prostě byli ve finále nebo byli laureáty, a ještě případně v nějaké spolupráci třeba se zahraničníma umělcema nebo s umělcema, kteří tam nikdy nebyli, prezentovat v zahraničí nebo zvát sem prostě další lidi, kteří se s ním můžou nějak zabývat a prostě jako podporovat v další kariéře. Můžu se navázat a zeptat se, jak se to vlastně daří vlastně propagovat ty oceněné v zahraničí a propojovat je s těmi zahraničními umělci? Jo, já si myslím, že zatím dobře, tak my vlastně, ono to jako je strašně na dlouhou trať tyhle ty věci, takže my jsme v podstatě na tom začali pracovat nějak záhy, jako co jsme tu společnost nějak první začali pracovat. A letos v podstatě začínají ty první větší výstavy, teďka budeme mít výstavu v Helsinkách, příští rok v Berlíně, ve Washingtonu, v Lyonu, něco už se jako, my samozřejmě taky nemáme kapacitu dělat jako 10 zahraničních výstav ročně, ani to není jako na nějakou kvantitu, ale prostě snažíme se teďka právě nějak co nejsmysluplnější definovat, jak to koncepčně prostě i jako geograficky, co se týče těch umělců, nebo jsou to solový, skupinové výstavy a takhle dělat. Ale vlastně mně to třeba přišlo, jako já jsem předtím vždycky pracovala v nějaké instituci, která měla vlastní výstavní prostor a tam prostě 95% času člověk stráví jako zaplňováním toho prostoru a vlastně poprvé jsem se ocitla v instituci, která jako nemá tenhle ten závazek a tím pádem jako to pole na to, že vlastně tohle to můžeme dělat, že můžeme dlouhodobě vytvářet nějaké partnerství se zahraničníma artcentrama nebo kurátorama nebo jakýmkoliv dalšíma prostorama, tak mi tam přišlo docela jako velký a dobrý to využít. A jako zatím samozřejmě nepodařilo se všechno, co jsme jako chtěli, ale mám pocit, že už tak jako do těch příštích let se to tam rýsuje. No. Já bych teda tím pádem možná jakoby přešla k těm jakože faktickým otázkám. Ten první okruh byl, řekněme, nějaký vlastně jako pravidla nebo nějaký vloženě systémový změny, něco, co už tady padlo, a možná opravdu jako utopické otázky typu, jako má cena Jindřicha Chalupeckého stále jakoby generovat laureáty, nebo se má zaměřit třeba na menší konvolut jakoby finalistů, kterých už nebude 5, ale budou jenom 3, ale mezi nimi už potom nebude vybírán ten finální vítěz, respektive může třeba, já nevím, z těch 3 vzejít ještě nějaká, já nevím, divácká cena nebo cena sympatií, nebo prostě to může být například tak, že bude 5 finalistů a z nich se třeba vybere 1., 2., 3. místo. Jo, a teď vlastně jako těch modelů bychom tady mohli jako vymyslet XY. A tím vlastně jako tady už pokládám tu otázku, jak tady vlastně k tomuhle tomu se vy, každý individuálně sám za sebe stavíte. Možná na tohle to ještě navázal jako další otázkou na organizátory, jak jsem říkala, těch modelů
možných je právě strašně moc. A mě by spíš zajímalo, jak to fungovalo doposavad, nebo jak je to v současnosti s podporou ne laureáta, tam je to jasný, jako rezidence v New Yorku, výstava, nějaká finanční podpora na uskutečnění té výstavy, ale jaká podpora z vaší strany probíhá směrem k těm ostatním nominovaným finalistům? Co vy jako společnost Jindřicha Chaloupeckého poskytujete? No tak jako, že jo, to, že všech těch 5 finalistů realizuje tu finálovou věc, to jako je něco, co se nemění už dlouhou dobu. Současně vlastně tady už jakoby padlo to, řekněme, nějaké rozšíření jako aktivit. V minulosti to fungovalo, když to trošku jako zjednoduším tím způsobem, že bylo těch 5 finalistů, ty dostali nějaký budget, nějaký prostor, nějaký čas, vytvořili jako ten finálový projekt nebo dílo a v zásadě momentem vyhlášení toho laureáta to nějakým způsobem vlastně pro ty zbylé 4 svým způsobem končilo definitivně, pokud se nepřihlásili třeba o rok jako později znovu, nebo o 2 roky nebo rok a půl. To, o čem mluvila Karina, nějaký vlastně rozšiřování aktivit ve smyslu dělání přednášek, diskuzí, výstav v Čechách, v zahraničí, v regionech a tak dál, tak to je všechno, vlastně to všechno nabízí nějaký jakoby prostor, do kterého jakoby zapojit i ty, řekněme, loňské finalisty, předloňské finalisty, nebo celou vlastně tu plejádu těch, já nevím, 8 desítek umělců, kteří tou cenou jako prošli. To je něco, co už jako reálně se snažíme pomalu ve smyslu nějakých našich kapacit, času a financí jako dělat. V tuhle chvíli třeba zcela jako praktická věc, že jsme od letošního roku navázali spolupráci s oblastní galerií v Liberci a vlastně všichni ti loňští 4 finalisté s výjimkou Chocholy, jakožto laureáta, tam letos mají sice komorní, ale vlastně jako samostatnou výstavu, která nějak navazuje na ty jejich loňský finálový projekty. To je něco, co by mělo pokračovat i příští rok, nebo je to jako v plánu našem i té liberecký galerie. Další věc potom právě můžou být nějaké individuální projekty v zahraničí, které jsou vždycky samozřejmě jakoby daný jako kontextuálně v tom smyslu, že například, já nevím, když tě osloví galerie, která se někde, já nevím, ve Finsku nebo ve Španělsku, která se třeba soustředí jako na videoart, tak jim poskytneš nějaký jako předvýběr třeba, ze kterého potom jako může vzejít nějaká, já nevím, samostatná výstava někoho. Jo? Nevím, jestli je potřeba to víc, nebo jak to víc rozvádět, jestli to bylo srozumitelné. Zároveň vlastně v té sérii to Café Chaloupecký, to je jako diskuzní série, v podstatě jako programová, ale jako u těch zahraničních hostů je tam vlastně hlavní část, to, že udělají pro nás program a přednášku je jako krásný, ale hlavní je to, že my jim posíláme celou tu databázi teda umělců, který prošli Chaloupeckým od těch 90. let do teďka předtím, aby si vybrali nějaký svůj pokus. A zároveň zase, aby jsme z toho nedělali takový jako elitní klub jenom umělců, kteří prostě tím prošli, tak když už vidíme, co třeba je zajímá, nebo co jsou nějaké jejich témata, tak jim doporučujeme další lidi a prostě chodí tady po ateliérech a jako my vlastně teďka v té první fázi jsme museli hodně věcí jako vygenerovat za nás, že to byly třeba prostě Terezy nebo moje kurátorské projekty nebo nějaké prostě kontakty, které máme v zahraničí a nabídli jsme tam třeba konkrétní lidi do konkrétního prostoru, protože prostě se hodí do toho programu a přišlo nám to zajímavý. Ale do budoucna právě doufám, že se to taky ještě trochu otočí a že bude víc těch lidí, který sem zveme, který postupně už začnou zase sami jako třeba ty umělce někam zvát, že by to ideálně mělo mít takový trošku jako rozcestný efekt. No. Tam možná trochu vrátím k té otázce. Ano, prosím. Že mi přišlo, že třeba ten vstup, který se co se té soutěže versus nějaká jako výstava, nebo ten model jako kompetice a nějaké kolektivní věci tam vnesla, co se týče té výstavy, tak to si myslím, že je vhodný. Na druhou stranu ta soutěž prostě je soutěží a pokud se bude jako přistupovat nějaký úplně jako kompromisní jako mechanismy, tak mám pocit, že to jako tomu nemůže prospět, protože jestli to v něčem funguje, tak právě v tom, že se ta pozornost upře jakoby někam konkrétně a na nějakou časový úsek to prostě přenese pozornost na někoho, který buď využije nebo ne.
a pak tomu ano, ale stále si myslím, že na stole je otázka, zda to má být jako jenom jedno jediné jméno. A já si prostě nemyslím, že třeba jakoby 3 nebo 5 lidí už vlastně zafungovali. Konec konců je to vidět i u té výstavy těch finalistů, kdy ty média jako stejně čekají prostě na toho, jako a prostě u modelovou soutěží, jako buď si říct, že teda jako prostě nebudeme vůbec na to jako nepřistoupit, a pokud, tak si myslím, že jako to nějak skoro pokrytecky tak jako dělat, tvářit se, že tam teda jako není ten vítěz mít nějaký 1, 2, 3 místo a pak prostě stejně jako i v tom sportu, pak jakoby to je přesně, že českým znamená to už vlastně jako to rozmělňuje pozornost jako médií, vlastně asi všech, mám pocit. No. Já teda myslím, že to je naprosto pravda, že když, jako jste říkali, že chcete i samozřejmě oslovovat lidi mimo okruh té scény, tak samozřejmě tohle je přesně to, co může někoho mimo z té ceny přitáhnout, protože to je zábavný, že ta soutěž pro, jo, takže to je, takže to s tím naprosto souhlasím taky, no. No na druhou stranu tady opravdu, jakoby, že jo, už fakt jako delší dobu z mnoha různých stran se ozývá, v umění se přece nedá soutěžit, nebo jakoby nedá a vždycky je to relativní a tak dále. Cena soutěž s tím, že ty máš jako možnost vlastně ocenit někoho a vlastně jako ukázat tím médiím jako nějaký postoj a vlastně, když se rozhodneš tu cenu neudělit, tak je to taky nějaké stanovisko, které si můžeš dovolit, jako ne asi pořád, ale vlastně jako pracovat s tím oceněním nějak, jako si myslím, že je důležité vlastně a neříkat, že jako kategoricky by měl být oceněný někdo. Tak hlavním cílem je jakoby přilákat pozornost a propagace těch českých umělců, ne? Že když se podíváme jakoby do zahraničí jako Turnerova cena a podobně, tak tam vlastně oni 5 těch finalistů udělají velkou výstavu, což přitáhne obrovskou pozornost médií a pak ty organizátoři s tím můžou pracovat, jo? Jako ten model marketingově a tak. Ale zároveň jakoby jedna věc, že já si pořád myslím, že by bychom mohli být tady jako relativně progresivní s tím, že já jako s tím naprosto souhlasím, že ten laureát prostě přitáhne tu pozornost, kdyby se zrušil takto. Ale jakoby pro mě třeba ta otázka má ještě takový nuance, že například není běžný ve všech těch světových cenách, že třeba ten umělec dělá novou práci na tu výstavu. A já prostě, když to sleduju zevnitř ten ročník a prostě pracuji s těma umělcema, tak je jasný, že když prostě pracujete na výstavu, která je prostě výstavou, tak máte nějakou volnost, máte nějaký prostě rozpočet a tohle. A jakmile je tam jako ještě to, že vy vlastně děláte dílo, který ale jako soutěží, tak je tam na vás úplně jiný typ tlaku. A třeba Turnerova cena, ale spousta jiných cen je vlastně udělovaná za práci, která vznikla třeba v tom předchozím roce, nebo nějak, jo, to si myslím, že jako je pro mě třeba jako docela takový... nastavený, takže musí speciálně pro tuhle cenu udělat. Oni nemusí, ale prostě se to stalo takovým konsenzem, že vlastně v těch 90. letech to tak nebylo vůbec, to většinou bylo, takže prostě se vystavovala jako hotová práce. To je to, co se změnilo během od toho začátku až do dnes, tak to se pozvolna měnilo z toho, že v těch 90. ta cena byla spíš jakože za zásluhy, což se přeměnilo velmi pomalým vývojem v to, že vlastně to je cena za tu finálu, to, co se udělá v té finálové účasti víceméně. Přičemž ze začátku oni nebyli finalisti, že jo, a tak dále vlastně. A i to posuzování té poroty bylo hodně za to, co už ty lidi udělali, nejenom třeba v tom posledním roce, ale za celou tu x nějakých let minulých. A právě to je, co jsem chtěl taky říct, že mám pocit, že se tady trošku dávají dvě věci dohromady, že prostě na začátku, jakože jestli cena neznamená soutěž. Prostě na začátku to byla cena, která se přesně udělovala, jeden byl člověk vybraný, nebyli tam ty ostatní soutěžící a teď je to taková forma, kde je to zároveň cena a zároveň soutěž. A otázka, jestli je možné to mít jako cenu, kdy ta veřejnost prostě pochopí a jedno jestli 10 nebo prostě 5, ale jako je plno jiných cen, kde ta soutěž není. Prostě se třeba ve Švýcarsku to dostane 34 umělců, prostě jakože nebo kolik. A je to prostě cena stejně, ale samozřejmě tam jsou jiné finanční prostředky, tohle tamhle, takže to umožní jako něco. Čím se teda dostáváme, ještě jako, čím se dostáváme vlastně, řekněme, k tomu jakoby k té kapitole porota, potažmo přihlašování. V tuhle chvíli, že jo, ta porota teda jakoby má na stole portfolia, ze kterých vybírá ty lidi, kteří teda potom jsou vyzvaní, aby se prezentovali na té společné výstavě. A tím můžeme tady nastolit teda nějakou jakoby představu modelu, ve kterém by se nepřihlašovali ti mladí lidé jako s tím portfoliem, s ukázkou, toto jsem udělala za uplynulých prostě 5, 10 nebo 15 let, ale mohli by se přihlašovat teda třeba s konkrétním jako dílem, nebo... No, tak pro mě vlastně mě spíš šlo smysluplnější to skoro otočit tím způsobem, že nevím, jak je to teď, ale
když jsem byl nominovaný já, tak vlastně jsem tu porotu v životě nepotkal a neříkám, že někdo je třeba lepší v prezentaci své práce než někdo jiný, takže to taky není úplně jako neutrální platforma, ale ve chvíli, když je těch nominovaných třeba jenom 5, tak by mi to přišlo naprosto normální, že ty umělci třeba budou mít nějakou prezentaci prostě pro ty poroty nebo nějakým způsobem. A tam právě by si díky tomu podporuje víc to jako jejich jako práce v nějakém širším měřítku, než to, co je možné vyfotit, nebo co je možné prostě popsat textem. Jako před tím oceněním, nebo v jaký moment tohle? Jakože komunikovat s tou porodou, protože já jsem se vlastně ani jakoby s někým nepozdravil, protože jsme tam prostě něco řešili, já jsem to neměl čas a najednou vlastně ani jako jsem z nich ani nemohl de facto skoro pozdravit. Já nevím, jestli to teda úplně jakože myslím, že nápad. Já nevím, jako přesně z toho hlediska, o kterém mluvíš, že někdo je prostě výrazně jako schopnější a to nemyslíš, že budou ty lidi a ne prezentace, to je o tom, že to zní jako klauzury přesně. Ne, ale nějakým způsobem, pokud se podívám na to z té strany poroty, která vidí prostě portfolio, který má svůj vlastní formát takový, jaký to má, a pak vidí tu výstavu, která třeba může být dost nefunkční, protože má nějaký své limity a tak podobně, tak je dost možné, že v případě některých umělců prostě se vlastně moc nedozví, co ty umělci jako dělají jako mimo tu jednu výstavu toho chalupectvího. A je stejně tak, jako někteří lidi umějí to portfolio udělat mnohem líp než někteří lidi. Takže vlastně jako brát portfolio jako neutrálnější než ta verbální prezentace. No jo, ale to je ta otázka, jestli to hodnocení je spíš jako za tu věc na té výstavě, anebo za... Že už to vlastně mají rozmyšlený předem. Ale já to myslím, že se k tomu více na to podívat v praxi v širším hledisku. Třeba jenom abych to řekl, že mně přijde jakoby furt hodně specifický ten formát toho, třeba kolik času je na to při té nominaci a zároveň přesně s tou kombinací, že to musí být nová věc. A přesně si dokážu představit, že prostě pro některý umělce a mělo by to být podpořen, i takovýhle časový jako formát vlastně vůbec nefunguje. A ve chvíli, kdyby vlastně byla platforma jakoby i prezentovat nějakou svoji jako práci širší, než jenom to, co je pro tu výstavu, jako nějak hloubší než tím portfoliem, tak si myslím, že tam může být u toho kurátor, nebo to je jedno, tam může být jako někdo, kdo přesně tohle to může zneutralizovat, nebo moderátor, můžou to všichni jako prezentovat společně. To jako nemá být soutěžení, kdo jako je lepší. No, je možný si potom třeba představit jako scénář, který bude nějakým způsobem fungovat trošku tak, jakoby, jak říkáš, nějaká delší vlastně jakoby prezentace své tvorby skrze víc nějakých výstupů, skrze nějaký jakoby přímější dialog, ale potom mám pocit, že vlastně třeba celé prakticky jako těch 5 finalistů už je vlastně téměř jako naopak zase v takovéhle konstelaci jako moc. No ale zároveň, když se člověk podívá na ten argument, který často na tu zahraniční porotu v tom, že oni jsou neobeznámeni s tím kontextem, třeba lokálním, tak kde tam takováhle diskuze může proběhnout, se jim to aspoň může nějakým způsobem přiblížit. Jo. My jsme to loni nabídli těm finalistům, oni to odmítli. Že to právě jakoby pak řekl, že nechtějí být jako před tou komisí a... prosím, tady... Já bych do toho vstoupil jako z hlediska retorických schopností a podobných věcí, když prostě moje zkušenost s loňskou cenou Jindřicha Chalupecky byla taková, že já se prostě léta, pomalu jako od malička se kamarádíme s Jankou Stříškovou a jak jsme se potkali předtím a ona, jsme se jako povídali a říkala, jo, já to jako instaluju, ale já mám hrozný problém. Já vím přesně, co dělám, ale já nevím, jak o tom mluvit. Já nemám prostě tu rétoriku k tomu. Teď, když máš někoho, kdo jako si frčí, řekněme, na tom intelektuálním přístupu k umění, sbírá si to portfolio těch správných termínů, připravuje si tu rétorickou masáž, tak to je jeden přístup k věci a pak je ten přístup, že vlastně těma prostředkama neoplýváš, protože vlastně je k tomu dílu, ať už je jakýkoliv, nechceš přidávat. A člověk, který strategicky přistupuje ke své prezentaci tak, že vlastně jí nechce jako opepřovat a dávat do ní tu majonézu a jako dělat z ní ten správný, jako ještě rétorický salát. A na což si myslím, že u umění, který je galerijní, jako máš plný právo, jo? Nebo nechci mluvit jenom o galerijním, já jsem jako outsider toho. No nicméně prostě dopadlo by to tak, že část lidí by byla totálně znevýhodněná kvůli tomu, že vlastně vůbec nepracují s konceptem verbální prezentace. A navíc
já se obávám, že by pak ještě jako se do hry jako vkládala jedna vrstva, kterou nevím, jestli byste chtěli nebo nechtěli. A to je, že vlastně ten komisař pak cítí přirozený emoce k těm finalistům, zvlášť pak ve formě sympatí nebo ve formě antipatí. Jo, a teď, když někdo, kdo ti opravdu leze krkem už jenom od pohledu, je ale bohužel dobrý umělec, tak jako obyčejný člověk a obyčejný člověk komisař, jako tam ještě vznikne další vrstva rozhodování, která jako má s tím něco společného, nemá? Já bych tomu řekl asi dvě věci. Jedna je teda založená na tom, že tenhle týden se otevřely klauzury na průmce a prostě když člověk je v té komisi tam, tak přesně tohle to jakoby vidí z té strany toho komisaře. A zároveň i tato otázka trochu podceňuje výběr kvality komisařů, si myslím, nebo komisařek a tak podobně. Ale přesně když tam i v té škole člověk vidí, že někdo jako hrozně o tom mluví, tak to je prostě stejně průhledný. Jakože tam často přesně ty studenti, kteří pak skoro nic neřeknou, ale stojí u práce, která je nějakým způsobem silná, mají nakonec úplně stejnou šanci, protože vlastně jakoby ono je to v tomhletom jako soustředěném prostředí. Něco jiného, kdyby tam kdyby to byl jako maraton samozřejmě, kde prostě to unavený a těch lidí, co tam to prezentují, prostě já nevím, desítky, tak to úplně beru, ale ve chvíli si myslím, že kdy ta porota má čas si to zaprvé nastudovat dopředu, takže jakoby už tam nejdou s nějakým jako, že nemají žádný názor na tu práci, no, to ve chvíli, kdy vlastně tam je docela dost jako času na tohle. A přesně jak jsem říkal, nemusí to být, že si ty umělci mají prezentovat sami. To ani nemusí být, že musí se mluvit přímo, ale nějakým způsobem mě prostě přišlo, že v podstatě ta cena se snaží nějak hrozně jako grandiózně oceňovat za takový, jakože skrz ty zahraniční porotce, samozřejmě ty místní jako vědí mnohem víc, ale jakože ta platforma, kterou ty porotce jako to porovnávají, je prostě hrozně jako omezená i třeba tím, že ani nevědí, třeba když jsme byli my v té Národní galerii, tak podle mě ani nevědí, jakoby, jakým způsobem tam probíhaly přípravy nic, ale v podstatě můj pocit z toho ročníku byl takový, že vlastně člověk má jakoby okolo v sebe nějaké jako očekávání, které docela jakoby nesouměrné s tím, jaký jsou podmínky a možnosti v podstatě. Jakože, a to jsou jako myslím, že vlastně skoro celá tahle diskuze je právě o tomhletom, že co my týčení očekáváme. No to je, myslím, že to jsou skoro všechny ty otázky. Spíš jako, že všichni jsou ve stejně jako znevýhodněný pozici, ne? Ale to jsou všichni, to jo, ale jakoby, že podle mě ty porotci by měli jako mít možnost vlastně chápat tohle komplexně, protože vlastně to je jejich práce, že jo, ale jako já teda nenechám prostě, když to říká možná jako úplně blbě a rozumím, mám to spodobný na to názor, prostě když někdo dělá nějaký umění, ježišmarja, tak prostě se chová i v budoucnu, potom se baví s lidma, prostě v galerii, baví se s kurátorem a normálně funguje jako prostě samostatně jako člověk se svým artem prostě a ve chvíli, kdy prostě potká kurátora, který tam přišel, nebo ať to komisař nebo kdokoliv, se prostě s ním může pobavit, když tam ten člověk jako přijal, že jo, jako když to zjednoduším, jako já nevidím v tom žádný důvod znevýhodňování, prostě normálně jsou to dva lidi, který prostě je introvert, který neřekne celou dobu nic. A stačí to jako prostě, protože ty lidi, kteří jsou ty komisaři, předpokládám, nejsou hloupí na to, aby přesně to neuměli rozkolovat. Tak otázka, jestli má za sebou to dílo, myslím si, že kdyby to byla taková forma jako studiovizic nebo něco takového, jako třeba v té galerii, kdyby vlastně kdyby tam vlastně nebyl jenom ten umělec se svým portfoliem, tak si myslím, že to může vlastně fungovat docela dobře. Nakonec takhle. Přesně, že by to nemělo být jenom představení toho díla jakoby té porotě, ale vlastně celé té společnosti a veřejnosti, která se tam bude na to dívat potom. A jestli by to neměla být role té společnosti Jindřicha Chalupeckého jim v tomhle právě pomoct. Jo, třeba jako... Těm porotcům nebo... Ne, těm umělcům, jak se propagovat, trošku jim pomoct jako artikulovat to dílo, skrze třeba nějaký články nebo představení toho díla. A tím by teda jenom právě mi nahrávat, nebo že jsem to chtěla napojit na tu připomínku Ondřejovu, jestli a přenést to na nějakou zase trošku obecnější jako rovinu ve smyslu toho teda individuálního výkonu, což se podle mě spojuje za A třeba s tou výstavou. Já se tady trošku hraju jako na takovýho trola, který vymýšlí nějaký jako blbosti, abych vás vyprovokovat nějaký reakci, ale už dlouho panuje teda jakoby ten model té společné výstavy. V minulosti to ale bylo i jinak, že třeba ti finalisté se prezentovali jako na různých místech a teď jako jenom přemýšlím nahlas o tom, jestli třeba kdyby každý ten umělec měl nějakého svého jakoby pomocníka ve smyslu kurátor, teoretik, nevím, jak tomu chceme říkat, prostě někdo, kdo
s kým ten člověk, kde nějak jako dochází k nějakému prolnutí jako lidskému i pochopení jako té tvorby, jestli vlastně by třeba nemohl fungovat nějaký jako podobný model. Například třeba v současnosti jsou vlastně propojen ty finalisty s nějakýma jako autorama textů, kteří jako o nich napíšou text, to nemá jakoby nic vlastně, nebo to není nějak zapojený do samotné soutěže, ale je to nějaký model. A další vlastně otázka, nebo podotázka, která se k tomu váže, nebo možná samostatná otázka, ale řeknu ji, dokud to mám v hlavě, je vlastně z hlediska toho individuálního výkonu. Měli jsme tady modely, kdy třeba byly jako umělecký dvojice, ale zcela aktuálně třeba v ceně Oskara Čepana se řeší, že tam máme vlastně jako nějakou 4člennou nebo vícečlennou jako uměleckou skupinu a najednou je to jakoby problém. Jo, a jak vlastně řešit teda, nebo jak se díváte na tady tuhletu problematiku právě toho jako individuálního výkonu versus nějaký skupiny nebo spolupráce už vlastně jako ty jednotky, která teda pak je nějakým způsobem posuzovaná. Já teda jenom bych chtěl se ještě vrátit k tomu, co říkal jako Martin, právě než to úplně jako zapomenu, protože fakt hodně jako odbíháme do všech směrů. A to bylo jako o tom, jak je to ve Švýcarsku. Rozhodně vím, že to nebylo tak, že máme přímou model ze Švýcarska, protože ne, to bylo to jasný. Ale chtěl jsem zmínit, já jsem to říkal právě kvůli tomu, aby se nestalo tohleto, že nebudeš to jako, že v tomhletom kontextu jako geopolitickým je ta výstava důležitá, že to je často jedna z mála příležitostí, aby ten finalista zrealizoval nějaký projekt, který je většího jakoby rozsahu a najednou třeba jako je galerijní a tak. Tohle to nemusí řešit, myslím, moc lidi, kteří jsou v nějakém jako jiném prostředí. Takže jenom si myslím, že tohle je jako důležitý aspekt, který ta cena jako přináší, a to je někdy i třeba poprvé možnost zrealizovat dílo nějakého většího jako rozsahu. A v tomhle ten model, který na jednu stranu se může zdát takový víc kompetitivní, má zase výhodu v tom, že jako reflektuje tohleto. No tak zároveň, kdyby to spojil vlastně s tím, co bylo řečeno přímo předtím, jako co by byl úplně jiný model, a to je model, kdy ta cena nemá prostě svoji vlastní výstavu, ale třeba veškeré ty finance, nebo ne veškeré, samozřejmě musí nějak fungovat, ale ty finance, které by byly jinak použitý na výstavu jako takovou, vlastně jakoby použije jako buď že rozdělí přímo těm umělcům, kteří k tomu můžou, jako kdyby to bylo skoro stipendium, a zároveň k tomu, že třeba jakoby už podle toho mála, jako co proběhlo za to, co si mezi manuálem, já vidím ten rozdíl a vidím to, nakolik vlastně propagujete, a jako určitě kvalitně věřím, nebo i věřím, že to bude přesně do budoucna fungovat, nakolik i bez té výstavy už vlastně dokážete jakoby ty umělce nějak začlenit do nějakého tohle toho, jakože komunikace s kurátorem a tohle dáno, takže vlastně nějakým způsobem, kdyby to bylo vysloveně jako cena v tom smyslu, že se jakoby vybere, to je jedno kolik prostě těch umělců, a vlastně nějak se najde platforma, kde skrz tu podporu, která je nejenom finanční, třeba prostorová, oni pak mají možnost udělat výstavu, kde ty vlastně finance použijou, řekněme, v nějakém tak jako ideálnějším prostředí, prostě, který není takový to jako klauzurní, prostě, kde jako těch 5 kojí a tak podobně. Není to ve stejnou dobu nutně, prostě, tak ve chvíli, kdy to začne být nějaký jakoby organismus, což já mám pocit, že jako vaše tendence, místo takového toho jako seriálového, prostě jednou za rok se tady podíváme, co nám jako tady vykvetlo, tak to taky podle mě může fungovat. A není potřeba, aby tam jako byl ten jeden, protože třeba to nebude to tak bombastický jakoby pro tu veřejnost, jak se ty výsledky toho budou prezentovat, ale myslím si, že to v nějakém širším hledisku jakoby té scéně nebo tomu provozu tady pak může být prospěšnější, protože nejednou... No, to je přesně to, co si nemyslím, protože to je přesně ten rozdíl mezi třeba tím Švýcarskem nebo dalšími jako zeměmi, kde za prvý jsou prostě děti od malička vychovávané, že chodí jako do galerií, vlastně není třeba to jako popularizovat a medializovat takovým způsobem jako tady. Tady je to furt jakoby něco, co se normálně nedostává do mainstreamových médií jakoby vůbec, prostě lidi nejsou jako zvyklí vlastně chodit do těch galerií a musí si to dělat přizpůsobený jako buranství prostě kraje. Jo? A bohužel takové buranství jako kraje jako vyžaduje prostě podle mě jako určitý typ jako schematický jakoby pompy
která tam jako nutná není. Navíc to koreluje s tím... Nechci vás vyloženě jako násilně moderovat, ale fakt, aby jsme teda, možná Pavel věděl, proč to svoji poznámku technickou na začátek říkal, ale možná jako zcela teda vlastně, jako, že násilně se obrátila i k těm, co se nám tam schovávají v druhé a třetí a čtvrté řadě, jestli by třeba taky nechtěli něco přidat do diskuze. Ano, prosím. Vnímáme, že to je nějaká jako dichotomie toho, jak je to vnější podoba, ta komunikace s tou veřejností a tam ten soutěžní model prostě souhlasím s tím boranstvím, že vlastně má jako svůj jakoby, smysl, nebo je to jakoby jasný, to prostě tam není žádná pochybnost. A vlastně na druhou stranu ta cena, nebo vypadá to, že všichni na ní jako kladou ještě nějaké další nároky a to je nějaká jako to, jak by měla fungovat jako dovnitř nějaké scény nebo nějaký jakoby servis, který přináší všem, nejenom nějakému jako jednomu vítězi. Takže z mýho pohledu je to o tom, jak to udělat tak, aby to furt vypadalo jako cena, ale na jednu stranu, aby to jako přinášelo co největšímu množství lidí nějakou podporu, která tady třeba jako pořád vlastně jako se týče infrastruktury nebo institucí pořád jako chybí. Takže proto možná jako na tom tolik jako spoustě lidem záleží, protože to je jedna jako z těch věcí, které fungují nějakým způsobem a ještě se s tím dá něco dělat, nebo kreativně. No, já myslím, že co si řekl, že zase to je, jak jsme se bavili předtím o tom vztahu k těm lidem mimo scénu, jo. Tak to je ono, když to uděláme, jak jsi říkal, těch jako dostanou ty umělci nějaký ty a udělají si nějaký ty svý výstavy, tak tam zase přijdeme my a nikdo jiný. No, a tady je právě ta šance, že tam může přijít někdo jiný ještě. A těch šancí je strašně málo. No, tak je otázka, funguje to tak? No, funguje to tak. V tom kurzu bylo 5000 lidí, což určitě nebyla jenom ta scéna. Jako tohle je právě pro nás asi možná to největší dilema. No, Mně se zdá, že se to hrozně jako proměnilo teďka od té doby, co tam fungujete vy v té ceně. Že vlastně tak, jak to předtím fungovalo, tak vlastně by se o tom dalo jako mluvit, že by to bylo jako vlastně zajímavý model, kde by ty lidi měli možnost se s tím zacházet nějak po svým a tak. Ale v tuhle chvíli se mi zdá, že vlastně ta pozornost je jakoby zaměřená i na tu cenu, která teďka splňuje všechny tyhle ty požadavky, tak aby to začala vnímat i ta široká veřejnost a zároveň potom se tam jako začalo dít dost sympaticky to, že vlastně holky jako pracují horizontálně se všema těma finalistama bývalýma a vlastně snaží se pomáhat nějak žádat třeba o rezidence nebo o jako uspořádávat společné výstavy a tak dále a v tomhle smyslu se tam děje to, co ty by si chtěl třeba, aby si... Je to není, že bych to chtěl, já spíš spojuji jako poznámky, to není ani, že to je můj preferenční názor. Jenom chci říct, že se mi zdá, že to vlastně funguje docela ideálně v tuhle chvíli, že to jako funguje na obou těch úrovních a myslím, že je úplně jako skvělý to, co se řeklo na začátku, že tady je teďka tendence nesoustředit se tak výrazně na samotný to finále, protože tak, jak to teď funguje, tak opravdu ono to jako zadosti učiní tomu, čemu je potřeba udělat zadosti učinění, ale vlastně se tam děje hrozně moc pro ty finalisty i potom, nebo předtím třeba, ale je to jako neuvěřitelný opravdu rozdíl, to, co se teďka děje a co se třeba nedělo před 3 lety. Souhlasím a bych to pojmenoval docela jako jednoduše, že já beru cenu jako nástroj, to je dílčí věc, ale to, co se vám teďka podařilo, na co jste jako akcentovali, tak to je ta společnost Jindřicha Chlupeckého. Já když jsem to viděl jako to před 2 lety, když mi přišlo SJH, to jsem říkal, to je nějaká chyba. Ale od té doby prostě to vnímám daleko častěji jako SJH než CJH. A to je myslím dobře, protože to se vám daří jako, to je ta komunikace dovnitř do umělecké scény, ta společnost, to je nějaká platforma a cena, tak to je prostě jako já s tím nějak je to nějaká hra, jak komunikovat se společností, je jasný, můžou se trochu pravidla měnit, otázka, proč se to proměnilo po 90. let takhle, ale pořád bych to bral jako jakousi, ty pravidla nikdy nebudou jako dokonalý, jako pohybujeme se ve světě jako umění, kde hledat jako jakýkoliv mantinel nebude vždycky problematické. Jako nepochybně, ale zase i tím, že vlastně už se blížíme k nějakému 30. jako výročí,
Ty pravidla samozřejmě procházely nějakýma jako, nebo ta logistika té ceny procházela nějakýma změnama, jak už tady bylo řečeno, ale to neznamená, že teď už jako to takhle bude jakoby na věky, proto i tady vlastně... Já si potřeba balancovat a tak, ale vlastně se mi zdá, že to, co se teďka fakt, jako, že tam nějaká horizontalita jako funguje a je to důležitý a je to potřeba říct a určitě směřovat tím směrem, ale vlastně myslím, že to takhle jako prostě nějak dává smysl, no, takhle to rozdělení nebo rozčlenění a vlastně přesně to, že třeba budete víc prezentovat tu společnost jako takovou, ale vlastně ta cena může probíhat dál a být reflektovaná tu veřejností a mně to přijde, že to je jako vlastně dobrý. No, no, takže ta forma jako vzniku nového díla, na základě kterého se volí laureát, teďka buď s nějakou prezentací nebo ne, to jako tohle by se mi zdálo, že by bylo třeba ale... zajímavý, kdyby se dalo dát těm lidem prostě na výběr, třeba ať, když jakože ne to všem musí vyhovovat a třeba jsme jim dali loni, pak to všichni odmítli, protože prostě 2 to odmítli rázně a ty další 3 už to tím pádem nechtěli. Ale zároveň na to netlačíte, já třeba já budu dostat věc, která není dělaná pro Chloupeckého, ale neměl jsem za celou dobu pocit, že... Jasně, my nemáme požadavek exkluzivity, jakoby, jo, to je asi taky... Nebo jako, že tam jako, ono to není jako v těch pravidlech, že musí ten člověk udělat nový dílo, ale stalo se to prostě takovým jako konsenzem, jo, který jako... No tak to je potom taky asi hodně o tom, jak se to jako komunikuje směrem k těm finalistům, což myslím, nebo co si pamatuju jako já za sebe ty 2 ročníky, tak se tam jakoby očekávalo, teda furt se o tom mluvilo, že se udělá jako nový díl, takhle, jakože to nebylo jako začátku, že to může, jako, že asi by to šlo jako vyhádat, tam měl jsem pocit, že by to možná jako šlo, ale že rozhodně byla jako nějaká preferovanější varianta, nebo že byl nějaký jako očekávání, že člověk spekuloval v tom, že teda asi by tam neměl to stávající dílo dávat. Tam se podle mě něco jako dílo. Jako takhle, myslím, že je očekávání, že je to jako premiéra toho díla, ale jestli je to něco, na čem pracuješ 5 let a prostě chceš to dokončit a vlastně to spolu, jako že my se snažíme, aby ten prostě to, co dáme, ty prostředky, aby nebylo na to, rychle, tak musím prostě udělat něco nového, když vlastně už třeba mám něco rozpracovaného, nebo mám nějaký nápad, který prostě to může podpořit, ale je pravda, že prostě to už jsme nějak jako převzali z toho, co se děje a neměnili, že teda jako by to měli být, jakože komunikujeme to tak, že jsou to jako nový práce, ale třeba zrovna v případě Martina je to prostě film, který už nějakou dobu jako točí a tam prostě bude poprvé jako prezentovaný tady v tom prostředí. No. Jako mě by i přišlo fakt v pořádku jako zvážit to, jestli by se jako nebylo vhodné fakt ustanovit jako koncenzem, že třeba to opravdu může být věc, která i byla někde prezentovaná. Já prostě myslím, že není potřeba tenhle tlak, jako ať si to ten člověk rozhodne sám za sebe, jestli je to jako v pořádku pro něj nebo ne. S tím, že by to asi muselo být nějakým způsobem potom ošetření z těch nákladů. Ale to si myslím, že je něco... Že bych jenom se snažil dobrat jakoby toho, aby to bylo nějaký typ jakoby rozhodnutí. A já si myslím, že by to časem vedlo jakoby k... Počkej, já jen jako v tom, že mám pocit, že zatím to takhle tady je, ale časem se to bude měnit, protože se mění jako všechno tady, že ty finalisti pracují v podstatě teď jako s podobným jako rozpočtem na to jako dílo. A já si dokážu představit, že jako ze vstupem jako privátních galeristů a různých dalších věcí se to různým způsobem jako mění a že prostě je trochu jakoby rozdíl, když třeba jako přivezeš nějakou obrovskou jako produkci, kterou si někde jako udělala a vlastně zařadí do té soutěže, že by vznikly nějaký takovýhle typy disproporcí. Jako už nějakým způsobem možná by se dalo o tom mluvit, že to vzniklo možná i na tom posledním finále, kde vlastně byl taky nepoměrný jako rozsah produkce třeba Matyáše a těch ostatních věcí nebo tak, ale vlastně... a tom byli stejný. No, ale dobře, ale jako právě... No, ale ty nemůžeš tomu člověku ve finále, nebo jako to není tak, že bys zabránil tomu člověku, aby já nevím, do toho... Ne, jako, že vlastně on do toho... Jako to je mimo, ne? Někomu bránit, ať si do toho jako vloží ještě nějaké prostředky, to nemůžeš stejně. To vždycky jako je. No, a takže vlastně jako nevidím, jaký je v tom rozdíl, jo? Ty i v současné době do toho můžeš vložit další prostředky navíc za podpory soukromých galeristů a tak dále, i když teda jako vlastně ty lidi tam většinou jsou asi dost mladí, většina z nich teda pokud vím,
Tohle zase tak je protože můžeš mít nějaký stipendium nebo nějaký grant, jakoby tohle, ale ono zase na druhou stranu třeba v těch případě těch cen za hotový dílo, jako je třeba Turner Prize, tak ale tak tam samozřejmě taky, když tady Duncan Campbell má prostě obrovský jako rozpočet na to, že udělá tady ten film a pak s tím prostě vyhraje, tak to třeba není stejný, než když nějaký jiný tamhle britský umělec prostě, že vlastně to je to jako těžký, že to právě jako, že my se můžeme do nějaký míry snažit jako objektivizovat ty podmínky a tím jako jdeme zase k té soutěži. To mimochodem třeba právě jsme řešili i u těch portfolií, že prostě tam jsme se snažili udělat jako standardizovaný aspoň formát, aby prostě každý neměl to jiný jako fakt jako hrozný film. Standardizovaný. No ne, jako to, že se využívá jako komerční platforma. Já souhlasím právě s Bárou, ale i hlavně kvůli tomu, že ty peníze, které na to teď jsou, jako relativně můžou být pro někoho velká částka, pro někoho malá částka. Jakože ve chvíli, kdy těch peněz bude opravdu hodně, tak bych to takhle jako snažil třeba se řešit, že pokud někdo je monumentální sochař, a tak by se třeba hodilo, když se dají ty peníze někam přesunout, nebo já nevím, někdo má cirkusovou produkci, to je jedno, ale ve chvíli, kdy se tam bavíme o nějakých 50 000 na výstavu, která je v docela velkým prostoru, jakože já nevím, pokud bys ten umělec měl říct třeba aspoň 2 měsíce volno na to, jenom aby vůbec na něčem makal, tak prostě těch peněz taky už moc nezbyde. Jako. Přesně. A takže si myslím, že jako tímhle způsobem, jakože vyrovnávat, kdo by měl dostat víc nebo podle toho, jestli je ta práce nová nebo stará, je podle mě prostě napůl slepý k tomu, co bylo zmíněno. Já jsem spíš zase si chtěl dostat k tomu jako být schopný tam jako nechat si místo na to, třeba potom bavit se o těch jako specifických vlastně jako potřebách, jakože jenom nemít to jako něco, co ale pokud chceš něco dělat dobře, tak to nikdy nebude dokonale dostat, takže třeba jakoby budeš pak ty peníze investovat do lepší prezentace ty věci, které už by ti v jiných případech přišlo. Já nechci jako sebrat někomu peníze za to, že tam dá nějaký stávající jako dílo. No, zní to. Dobře, ale s těma financema zase jenom to nás přivádí teda ještě jakoby, nebo i ty otázky ohledně toho servisu jakoby těm umělcům, nás potom přivádí jakoby k té otázce, která už toho, co se odehrává už teda jako po té ceně, a tady bych se zase teda s dovolením obrátila na tady ten okruh diskutujících a sice vlastně ta forma jakoby té podpory, která je jakožto tou cenou a teď nejenom nutně tomu laureátovi, který dostane prostě nějaký rozpočet na nějaký budoucí projekt, ale i vlastně třeba potenciálně těm dalším, těm finalistům, jestli vůbec teda jako peníze na stůl jako jsou to, co nějakým způsobem jako je očekávaný, nebo jsou nějaké jako jiné vlastně varianty jako podpory, která by byla atraktivnější nebo adekvátnější, co by to mělo být. Tak to se ptám. Takže jako hlavně, co jsou vlastně potřeby teda té scény, že my se tady bavíme o tom, že to není... Nebo jenom rezidence, ale na půl roku prostě. Ale není to teďka tak, že vlastně nabízíte to pokrytí v té nejširší míře, co je možný? Já bych třeba byla strašně ráda, kdybychom mohli na ten rok dělat stipendia, ale to prostě ne, jako... že prostě ten člověk by měl nějaké peníze na práci, ale prostě v tuhleto chvíli na to jako nemáme a když na to budeme mít, tak to děláme. O to se zase odpovídáme sami s prominutím, tak mi to moc jakoby, ale já to budu mít jiný názor, ale jakoby právě diskuze jakoby není, protože dáváte jako peníze na projekt a rezidenci a může jich být víc a rezidencí může být jakoby víc. Ale to si tak spíš jako, co je vlastně to, co teda jako by ten člověk měl, jako, co vlastně potřebuje, jestli potřebuje ateliér, nebo peníze, nebo jako domluvit výstavu, nebo... Tak zvlášť, když to jsou peníze, které nejsou vázané, tak se za to může pomenout ateliér, že jo? Tak jako ano, to je individuální, ale no. No, jakože to je přesně ta věc, jakože jde o to, jestli jsou ty peníze vázané na něco konkrétního, že by z nich měl být výstup, já nevím, katalog, výstava, prostě. Což tak v tuto chvíli v zásadě je. Jo, že něco by jako mělo být něco, na co se dá nějak jako... A to vlastně navazuje na to, o čem jste se bavili o tom, jestli brát peníze někomu, kdo už má teda jako hotový dílo. Ono stejně, že pokud máš hotový dílo, tak se do něj nějaký prostředky vložil a tím spíš, pokud je to produkčně náročný dílo. A že jo, jsme dost zvyklí jako pracovat do nul, nebo ještě spíš jako být v mínuse s tím, jako co vkládáme za prostředky do vlastních děl.
A to se teda třeba ceny netýká, ale jako takový příklad, když si třeba vzpomenu na to, co dělal Tomáš Žadelník v Košicích, když tam vyzvednul ty roubenky na panelách, což bylo taky jakoby nějak zastřešený a financovaný Evropským městem kultury tehdy, ale ty peníze byly tak nějak jako na to, aby se to udělalo a celý se to prostě produkčně zaštítilo. Ale pak jako ten samotný umělec z toho vlastně nemá nic moc, nemůže si pak asi pořádně ani zajet na dovolenou, že by mu jako zbyly nějaký peníze na to, aby si potom, co udělal takovýhle jako produkčně náročný, jako viditelný, nějakým způsobem reprezentativní projekt pro to město kultury, případně třeba pro cenu, jako, pro tu jakoukoliv instituci, která tohle nějakým způsobem zastřešuje, tak už mu peníze nezbývají jako na nějaký vlastní osobní vyžití prostě. Takže tohle je ta věc, jako pokud jsou peníze a jsou nějaké peníze navíc, tak je skvělý netrvat na tom, že s nima nebo s celou tou částkou bude muset ten člověk dál jako přispívat té scéně a nějak se dál sebe prezentovat. Jako. No na druhou stranu si myslím, že vlastně pokud vám jde o nějakou vizi nebo tak vlastně si myslím, že můžete mít i tu vizi, že třeba budete mít nějaký vlastní třeba nebo s někým sdílený rezidenční prostě prostory, který můžete prostě uvolňovat proto, abyste umožnili těm umělcům prostě v klidu dělat, já nevím, po dobu XY měsíců, ale taky vlastně, že ty studia jako prostě jsou fakt nedostatkový, že jo. Ale ta potřeba taky těch studií jako není u všech, že jo, že to vlastně to strašně individuální a myslím si, že vlastně ten tok peněz by měl být přizpůsobený nějaké jako postpéči vlastně o ty laureáty, jako, třeba jako o roční nějaký servis vlastně pro ně možná. Ale stejně si myslím, že by bylo hezky, jako kdyby stejně bylo hezky, kdyby to byl takový jako individuální přístup, si myslím. Že vlastně já bych to jako trošku držela rovnostářsky, protože asi je fakt těžko říct, komu co přidělit. Ale stejně si myslím, že bych se snažila jako s těmi umělci jako jednat tak, aby vlastně vyhověla jejich potřebám a ne, aby prostě splnila nějaký kategorie, které si ustavím. To si myslím, že je úplně jako nejlepší, že vlastně to je problém třeba i Turner Prize, že vlastně ty lidi jsou úplně jako znechucení, co všechno musí dělat nebo jak to musí dělat a prostě jsou z toho otrávený a ten mechanismus je prostě strašně svazující, tak možná, že ta cena, když vlastně máme takhle malou scénu, tak vlastně může být jako nějakým způsobem ukazovat nějaký individuální přístup. Ještě k tomuhle teda jako jenom mi připadá hrozně super, že teda jako jak se mu říká, prostě ustupujete od toho požadavku těch doprovodných programů. Že jako místo toho třeba prostě děláte výstavy s těma předchozíma finalistama z těch předchozích let a tak dále. A připadá mi, že to je fakt něco jako důležitého, že třeba a třeba popularizace jinak si myslím, že taky jako důležitá je, až to bylo jenom nešťastný, že to vlastně padalo na ty finalisty, kteří měli jiné jakoby starosti a vlastně byli jako otočený ještě, že měli popularizovat. To bylo strašlivý, to je jasný, tomu se shodneme, ale podle mě profesionalizovat to v něčem a mít jakoby někoho, kdo jako je schopen se víc bavit s těma finalistama třeba a potom jako mít přednášky a i klidně v těch regionech právě a tak dále, jako je skvělý a tu roli by podle mě ta společnost ta cena vlastně jako mít měla. Akorát, že by to neměli jako odnášet vlastně jako neplacenou prací, nucenou, popularizují někde na náměstí, jako to bylo prostě úplně zapokout. Tak zase ta hranice, ale na druhou stranu jako v tuhle chvíli, já nevím, finalisti je od nich očekáváno, že já nevím, udělají rozhovor do rozhlasu a tak dále, zase se vlastně tím pádem jako opět, kdybyste to měl jako individualizovat jako absolutně, tak se právě může stát, že pro určitý jako jedince to je jako ultimátně traumatizující jako zkušenost. To nedělat jako, že nemáš na výběr, ne? Že dát těm na výběr, jestli jako jasně, na druhou stranu, když jakoby pak zase medializace je to jako těžký, že když prostě domluvíš 5 rozhovorů, tak myslím zase, že jako když už se někdo jako přihlásí do té ceny, tak prostě může jít to dělat. A tak to asi jde vysvětlit, ne? Některým lidem to zase tolik nevadí a některým prostě
si myslím, že to dá Já se myslím, že ze zkušeností si vám asi teda nedokážu představit, že byste někoho opravdu nutili, kdyby vám prostě vysvětlil. To mě taky je, jako, ale ne, tak možná to jde jakoby řešit tím způsobem, že třeba vlastně je tam větší servis jako té přípravy, já nevím, s tím rozhovoru mezi, já nevím, námi a novinářem třeba, který do toho rozhovoru potom jde a příprava, aby ten finalista nebyl jakoby do toho hozený jako do studené vody, nevím. Pojďme zase ještě teda se, ano, pojďme se, no ale tak ještě se jenom chci říct, že mi to vlastně, jak jsi tam řekla, v jeden moment přišlo vlastně celý, jakože by každý ten finalista jak mohl spolupracovat s nějakým kurátorem nebo s někým, protože to prostě takhle přirozeně pak reálně jako je, že většinou často děláš výstavu jakoby s nikým, že vlastně i ty lidi, kteří potom se neumí sami prezentovat, tak když by šli do rádia, tak tam klidně může být spolu s tím kurátorem. Víš, jakože vlastně to mi přišlo, že to už je na vašem rozhodnutí, ale přijde mi, že to je špatný. Jako protože když to bude pořád jenom Karina nebo někdo prostě jako a pro všech lidí, tak jako ten člověk, ten jeden člověk toho chalupeckého, ten kurátor toho chalupecké té ceny, to nemůže jako nikdy obsáhnout, že jo, všech těch 5 různorodých umělců, jakoby mít k ním ten vztah, že jo. Nebo jakoby, ty to docela zvládáš, jako, že jo, dost jako dobře, že jo, ale jako si myslím, že Karina jako je fakt jako má jeden z mála případů prostě, jako, že kdo to, jo, ale rozumíš, že vlastně. Ne, určitě, jako, vlastně jsme se snažili jako tu kurátorskou linku tam nějakým způsobem jako začít, i třeba v těch výstavách, ale ideálně by to mělo potom už jako zahrát další lidi, aby to nebylo jako to. Ale my vlastně teďka děláme s těma textama, už i loni to psalo prostě 5 různých lidí, ale letos je rozdíl v tom, že to nejsou primárně kurátoři nebo teoretici umění, ale třeba tady Ondrej, nebo prostě teoretici třeba Mandy, nebo literatury, nebo nějakých jiných věcí. Ale jakoby je tam právě třeba otázka, jak je potom víc začlenit do té výstavy, nebo třeba pozvat úplně jako jinýho kurátora, který dělá tu výstavu, že jako pro mě, co se týče toho, jako té popularizace nějaký nebo medializace, tak si myslím, že stejně vlastně, ať se dělá jakýkoliv program na náměstí a nevím co prostě taky s tím třeba úplně nesouhlasím, tak stejně největší potenciál má ta výstava primárně a prostě pak jako těch 60 minut televize, který se taky snažíme využít nějak smysluplně nic stejně jak máš nějaký jeden svět jako školní program, dělat takové z balíčka, takhle potenciál má jako velký, větší vlastně než výstava, jako v něčem, jo, ale to jsou úplně už jiné cesty, jako nepostávat prostě v hlavě nebo někde a prostě odchytávat lidi. Na to máme vzácnou studu, tak se pojďme teďka možná dostat k tomu tématu těch přihlášek a já bych poprosila, jestli Pavel by ještě mohl chviličku se k tomu nevyjadřovat. Jestli se k tomu mohl vyjádřit někdo jiný, ještě třeba kdo se k tomu nikdo jiný vyjádřit nechce, tak... My bychom měli nastínit, co to je, jo. Prostě, pro ty, kdo to nezažil. Ano. My prostě spolupracujeme s platformou Works.io, což je systém portfolií, který je prostě nějakým způsobem standardizovaný, dělá ho maďarská platforma. Není to komerční systém, je pravda, že je tam možnost pro umělce, aby za něj zaplatili, ale my tyhle možnosti nevyužíváme a vlastně já jsem s tím měla předtím zkušenost v rezidencích, protože je to jeden z mála online systémů, kde prostě je rozhraní pro porotu, která tam může nějakým způsobem si poznámkat, je to prostě jakoby takový user friendly. A já když jsem viděla ten první jakoby přihlašovací ročník a to, jak prostě každý portfolio je úplně jiný, ta porota s tím strávila šíleně času, někdo ho umí udělat líp a vypadá to prostě líp, tak mi to prostě přišlo, že by bylo dobré to nějakým způsobem standardizovat. Je pravda, že by bylo třeba úplně ideální mít nějaký svůj software, který je prostě nezávislý na čemkoliv, ale prostě pro nás tohle to funguje čistě jakoby utilitárně, tak, že je to prostě že je to platforma, kam si prostě člověk nahraje svý portfolio, je to ohraničený nějakým limitem prací, těch prací je 20, což je myslím úplně jako maximum, stejně co je ta porota schopná nějak jako toho jednotlivého umělce projít. A prostě máte jednu grafiku, která třeba prostě se může někomu nelíbit nebo to, ale je to prostě jako jeden systém a jako možná, že můžeme tady zeptat poroty, jestli to třeba bylo jako snazší se v tom nějak orientovat nebo ne. Ale já myslím, že jako tvoje hlavní výtka je jako k tomu provozovateli toho systému. Nebo... No, tak za první, je to komerční, ale má to trial, ale prostě jako verzi, kam nahraješ těch 20 věcí, do čeho se jakoby vejdeš. Nicméně, dáváš svoje data,
prostě nějakému jako poskytovateli prostě nějakých komerčních služeb, aniž chceš tomu nucená jako cenou, která tě k tomuhle nemá zavazovat. Stejně jako kdyby si řekla, že se musí přihlásit na Facebook, který je taky jakoby zadarmo, akorát, že jakoby to zadarmo znamená prostě spoustu dalších věcí, u tohohle taky, jo. Takže komerční to je. Za další je to přístupný zvenku, to znamená, že se všichni pak můžou dívat, kdo se tam přihlásil a takhle, je to velmi snadno a to lidi jako dělali, prostě, jo, jakože se vlastně, a tam podle mě měla být jako zachovaná určitá jako míra anonymity, jo, jako je to vlastně neplacená jako reklama, nebo já vůbec jako nechápu, jestli bylo nějaký výběrový řízení na toho providera a nechápu, proč takovouhle jednoduchou věc, jako vložit 20 obrázků s textem, se nenechají udělat nějakého programátora. Třeba za 10 000, jako to je vlastně jako ty nevýhody oproti jakoby těm jako výhodám, jsou tak jako nepoměrný, jako nechápu to, jako, mně to připadá jako fakt velký fail. No my jsme porobci, prosím, porobci. No, my jsme samozřejmě po té standardizaci trošku jakoby volali, že to bylo třeba náš, protože to bylo jako fakt nemožný. Tam ty disproporce byly takový, že to fakt způsobovalo to, že vlastně hlavně ti zahraniční samozřejmě vůbec nepochopili to dílo. Takže a bylo to úplně jako, tam nebylo možné, jako někdy nešel spustit film, jo, někdy šel, nebo to bylo úplně jako šílené. Takže to byl vlastně takový náš apel, když jsem tam tenkrát, kdysi dávno byla já. A Jirka měla i tu možnost teda toho vlastně srovnání před a po. Ale asi teda to pravda. To jsem asi neměl, já si neuvědomuji nějakou změnu. Ne, kdy to vzniklo? Já jsem tam byl třeba poslední 3 roky, že jo? No, tak to poslední 2 a ten první si musel mít ještě. Aha, ten první to bylo jinak, ale to bylo v podstatě stejný. Ne, já bych ještě dodal na Pavlovu stranu, že jako mimo to, co řeknu, tak hlavně třeba, jak když jsem se hlásil jako někdy s tou jako předtím, tak jsem tak zjistil, že třeba na té stránce se nedá ten účet zrušit, jo? To jsou taky maličkosti, si člověk říká, ale v podstatě si najednou říká, jako kdy ty moje vlastně přesně, jakože teď o tom mluvíme data, jako hrozně závažný, což ale v podstatě si člověk říká, jako, že vlastně vůbec neví, kdo to je. Komu vlastně, to vlastně a pak jediný způsob, jak to z té stránky odstraníte, že musí napsat jako e-mail, což je sice pěkný, ale nechvíli, kdy ta stránka prostě pak má nějaký svůj provoz, tak to taky to. A zároveň třeba mě třeba vůbec nevadí, že se může někdo podívat, kdo se hlásí, nehlásí, ale třeba to je potom problém, když tam někdo chce dát třeba lidská rozpracovaná, nebo prostě nebyla ještě ukázaná, že to jsou taky jako nejednou limity, přesně když se tam občas hlásí umělci, kteří třeba nevystavují každý rok prostě 3krát, na něčem pak třeba po delší době pak dělají na něčem delší dobu a nechtějí prostě předtím, než to mají ve výstavě, tam najednou dát fotky toho, pokud to je skoro hotový nebo v nějaký jako prezentovatelné formě, kde chvíli, kdy se pak na to může vlastně podívat jako široká veřejnost a myslím si, že takové věci by měly být jako pochopitelné, že vlastně teď je to přesně jakoby naformátované nějakým takovým způsobem, který jakoby ještě okrok dál od toho, že člověk musí dát portfolio. Najednou ty pravidla jsou specifický a musím teda říct, že jako vyplnit tu stránku zabere jako taky tolik času, že to je skoro jak s těma doprovodnýma programama. A jestli to potom zjednodušuje, jako pochopit, že on to dílo je to vyspekuloval, že většina lidí vezme stejný obrázek, stejný text, co mají v tom PDF-ku, akorát tam to zabere 3krát tolik času to tam nahrát prostě a nějak to organizovat. A kdyby byl daný formulář takového triviální, jako kdyby se trvalo na to, aby to bylo sjednocené, tak to triviální programátorská práce. Tak tam jde o to, že tohle fakt jako oni udělali na OpenCall, jako je to jediný systém, který znám tady v nějakém jako dostupným, jako pro nás je ten systém zadarmo jako regionu, který prostě umožňuje té porotě opravdu si tam prostě ty věci nějak jako procházet do poznámku a takovýhle jako, my jsme to vybrali jako proto, jo, ale je umožňuje spoustu věcí, ale je to... Ne, ale jako jo, já to beru jako relevantní poznámku, jako že prostě ve chvíli, kdy bychom měli možnost nechat, nebo můžeme k tomu prostě se snažit směřovat si naformátovat nějaký vlastní. Já teda znova to opakuju, jo, já teda takže ty 2 roky byl už tady to a ten první rok, já teda opravdu jsem nepozoroval žádnou změnu teda, tak já nevím, v čem je ta výhoda teda. Protože co se týče teda těch portfolií, jo, tak samozřejmě to je nějaký někdo, tak ať samozřejmě nějaký to omezení, aby tam nebylo 100 věcí, tak to asi by mělo panovat, ale jestli někdo si udělá blbě a někdo dobře, to je věc toho umělce, že to je jeho problém, jestli si umí udělat takový portfolio, aby to zaujalo někoho jiného, nebo jestli se ho neumí udělat.
Ne, a tam to podobně to s tím mluvením o své práci, vy s tím slova smyslu, byť tohle jakoby je více technický jako skill, ale ale fakt jako tam jako, třeba ty videa byly v takových formátech, že prostě fakt to někdy nešlo ani spustit, že jo, tak to, tam jde o tu standardizaci do určitý jako míry, že jo, samozřejmě člověk nechce, aby každý tam musel dát 10 obrázků. Tak to se dá napsat na papír, že že musí mít video. Prostě tam přesně, jako standardizovat se to dá i jinak, než přes nějakou prostě platformu komerční. H264. Ano, ne, ano. Tohle jsem to tam měl nalitý asi za den, no. Jestli se to dá smazat, tak... No a ono to moc smazat nedá, musíš jim psát, můžou si to ty lidi jako... tak napíšeš e-mail za... Ale proč? A proč využívat? Já třeba to nemyslím prakticky, ale spíš principiálně. Jako eticky. Jako mi nevadí, s tím nemáš problém, ale je spoustu lidí, kteří mají a podle mě to jsou jako relevantní argumenty, proč s tím třeba problém mít. Ale vplyv. Souhlasím, že to stojí 10 000, to stojí 100 000 udělat takovouhle věc. Jako mít redakční systém, kam vložíš? Tak souhlasím bez WordPresse. Tak se nevím předhánět, kdo ten mít. Jako pak si musí zaplatit jako 80 účtů dělat, takže stojí taky jako. A budeš mít to na WordPressu, což je jako vlastně taky vlastně komerční. A jestli to chceš mít jako na web, to stojí 120 000. Vlastní server, zase budeš dělat výběrový. Jako já taky neříkám, že by to bylo to, ale není to zase tak snadný. Jako aby si takhle říkal teďka pro holky, že fakt programátor ti tady to neudělá za 10 000. No, to je další jako diskuze. I kdyby to bylo 100 000, tak si myslím, že to je furt jakoby asi důležité. Tak dobrá, máme ještě někdo něco k, řekněme, kapitola typu porota, portfolia? Ano. Že pokud tomu umělci vadí eticky, tak vlastně si může rozhodnout už na začátku, jestli podstoupit tyhle ty, jaksi... Ale proč tam tuhle věc, proč tam tuhle bariéru přidávat? Je to není bariéra, to je pak spíš jako sada jiných otázek, než co řešit cena. Chceš být na Facebooku nebo ne? No, a proč tě má nutit jakoby cena výtvarná, aby se přihlásil na Facebook? Proč? Jako to je tvoje rozhodnutí, já jsem na Facebooku, ale fakt bych hodně nerad, aby mě někdo nutil, abych se musel kvůli tomu, že se vás nějak ceny přihlásit na Facebook. Já nevím, ale tak už tam máš tu první věc, že ta cena si žádá to, abys ty svoje práce prostě, já nevím, pokud chceš být profesionální umělec, tak musíš být na Facebooku nebo tak musíš mít, tak ty práce někde musíš prezentovat nějakým způsobem. A tam máš taky výběr, ne? Ale to právě, to je pak otázka, jestli tohle to má být otázka, že ceny, já s tím bych třeba nesouhlasil, jako, ale si hlavně myslím, že ta diskuze tady je fakt o tom, že když se jako hlásit se jako do ceny Jindřicha Chalopeckého, i kdyby to jsme byli eticky, je jedna sada nějakých etických otázek. A ta sada, jestli tu portfolio budu dávat na, jak se jmenuje, Works.io, je něco jiného prostě. A je otázka, na kolik se mají překrývat nebo ne prostě, protože... Že to je taková jedna... Protože když zároveň v rámci ceny musíš prostě poskytnout orální sex sponzorovi, tak je to taky v pohodě. Jakože to je vlastně proto, že to je cena, nebo jako je to v klidu. Nemusíš vyprávět všechno, ale... Takže to měl těžký, ale... Je to poskytovateli, že pokud teda by to byl systém, který je navržený přímo pro tuhle věc, ale vypadal by úplně stejně, tak je to v pořádku. Jo, no z mýho pohledu jako standardizace je jedna věc a to, že vlastně dáváš někomu jako ty data nějakým způsobem. Děláme to kolečko. Ale já Když někdo na to reaguje takhle emocionálním způsobem, tak by možná bylo fajn, já vím, že to vypadá jako, že to je racionální, jo, ale racionalita je jedna zvláštní. Takže by bylo fajn vlastně mu dát tu možnost, ať pošle teda svoje portfolio, a zároveň ti ostatní, pokud jim to nevadí, tak vy můžete doporučit, že byste to měli rádi v tomhle systému. Jak by to dopadlo? Otázka. Jasně, pak bude to toho s porotou 14 dní, že jo? No. Máme o čem přemýšlet. Ne, jako já do nějaký míry souhlasím s tím, že prostě v ideálním světě by si třeba zaplatili těch 120 000 na to, že si to prostě naprogramujeme sami v tuhle chvíli, to byla jako nějaká volba, já pořád nesouhlasím, že jako, jo, prostě co je komerční, co je nekomerční, to se strašně jako
myslím, že to je jako druhá věc. Ale jako z mýho třeba pohledu sledování těch dvou porod, Jirka to teda možná vůbec nevnímal, ale mně třeba přišlo, že... Tak já jsem starý, tak já už to nevnímám, tyhle rozdíl. Že fakt prostě ty práce tam jako vyvstaly víc, než nějaký prostě technický problémy, přesně jako spouštění videí a tak, a že prostě tam jako jenom to, že se fakt tam jako ta porota rychle pohybuje, že to prostě funguje to, tak jako vznikne, oni mají nějaký limitovaný čas a vznikne mnohem víc času na to prostě řešit, co to je za věc a ne, jestli to bude otevřít, nebo že to vypadá úplně jinak, nebo že nemůžou k tomu najít popisku, nebo prostě tohle, jo, to mi jako přijde opravdu důležité. Ten bonus, jako co vidím, a ty jak zase jako tím Pavlova poznámka je třeba jako správná, ale jako, že váš bonus je dobrý ten, že ty lidi to můžou, ta komise se seznámit předem, aspoň teda jak jste to avizovali, že tím, že to je takhle na internetu a rozešlete jim to dřív, tak ještě než přijedou nebo tady, tak to už můžou jako si načíst a seznámit se s těma věcma, a což je dobrý. Ne, Jo, tak to byl ten, to je pravda, to je rozdíl, to je dobrá věc. Já si myslím, že tady všichni shodneme hlavně na tom, že nikomu tady zatím tady z toho břecháku nevadí ta standardizace, to je spíš o tom, co je ten prostředek. Ale může být jiný nástroj. Jo. No, tak možná se pojďme posunout k nějaké. My jsme v zásadě asi jakoby vyčerpali ty body, cítím už tady jistou únavu, jako byla tam i otázka typu ještě po udílení té ceny z hlediska, já nevím, změny věkových limitů a národností a tak dále, ale to už mám pocit, že tím se zase vlastně jako dostaneme ještě do úplně jako jiný kapitoly, kterou tady teďka jako teda nezávazně otevírám, ale zároveň tím jakoby už oficiálně propouštím ty, kteří jsou unavení a nebo znechucení a nebo nadšení tak moc, že chtít jako to někam zapít. Tak. No, já myslím, že bychom to mohli otevřít do toho, že teďka, jestli prostě bavíme se asi jako na tom se podle mě všichni shodnou, že bychom byli rádi, aby ta cena byla fakt spíš jako systém nějaký podpory než a zároveň teda nějaký popularizace nebo prostě medializace jako českého současného umění, než prostě to jako, že tady bude někomu jenom tak jako překážet, a jestli cokoliv z těch bodů, co jsme tam buď vydali, nebo vás ještě napadlo něco jiného, tak budeme rádi, když prostě teďka už se to jako otevře dál. No. Já mám otázku, která mě napadla hned na začátku, když jste to představovali, že vlastně se snažíte ty finalisty a laureáty dostat i ven na výstavy. Jestli jste, protože cena je propagační nástroj, jestli jste nepřemýšleli, snažíte se to české umění dostat do nějakého většího kontextu světového nebo evropského, a teď nevím, odkud jsou ty různí poradci, a to je jedna forma, ale jestli jste nepřemýšleli o tom, že by třeba vznikla, nevím, evropská edice jednou za x let, která by byla otevřená umělcům, teda třeba jako z toho evropského regionu, a jestli by i tohle, to už pak je návazná otázka, jestli by i tohle nebyl zajímavý nástroj propagace současného českého umění. Jeden projekt, který doufám, že nám tady vyjde s Ondřejem standardizací a Centrum pro současné umění, že ta cena Chaloupeckého už jako dlouho byla vlastně inspirací pro takovou platformu, která se jmenuje Young Visual Artist Awards, a je to v podstatě jako síť podobných projektů od nás po Tyranu. Je to celý tady ten jako středo- a východoevropský a balkánský prostě to. A my jsme, a ono to vlastně do teďka bylo spojené jenom tou rezidencí v New Yorku, že všichni ty výherci tady těch cen prostě jezdí do New Yorku na rezidenci, a my jsme si podali evropský grant na nějakou širší spolupráci. A zase tam asi bychom nechtěli to nějak jakoby paušalizovat v tom, že jako vyhlašovat cenu pro nějaký region nebo pro celou Evropu, ale spíš právě ve smyslu toho, že jako to, co vlastně my řešíme tady s českou scénou, řešit jakoby obecně s tím regionem, že snažit se prostě třeba pozvat kurátora nejenom na to, aby se tady prostě podíval na české umění, ale aby třeba v nějaké instituci prostě uspořádal výstavu napříč prostě umělcema, který vybere z tady toho prostě navštívit 2-3 místa nebo tak, takže to určitě bychom o to stáli, ale jako by zajímala nás tam fakt nějaká ta regionální spolupráce, ale i v tom smyslu právě, že to dělení Evropy na tyhle regiony je vlastně hodně problematický a že bychom se spíš snažili to nějak jako překlenovat, ale
zároveň jako spousta vlastně těch jako věcí, problémů, co řešíme, je tam jako podobná, jako pokud nám vyjde nějaký financování, tak se tím budeme zabývat do větší míry a pokud nevyjde, tak do míry, co jsme nějak schopní. No. Já pak mám, až na mě dojde řada. Ještě někdo. Buď ráda, že někdo mluví. Jo, že bychom pro tak já možná ještě... tak já možná ještě, já jsem se nějak zapomněla vyjádřit vlastně k té ceně versus soutěži. Že vlastně mám pocit, že z různých pozic to člověk jako nahlíží různě, že jako když jsem byla v té porotě, tak vlastně mě bavilo fakt vybírat těch prvních 5 nebo tak. Ale vlastně myslím si, že kdyby vlastně se úplně, jak o tom říkáte, že jste, vlastně, že jste chtěli být spíš taková podpůrná platforma, tak to si myslím, že je skvělý, že to je jakoby potřeba. Ale na druhou stranu si myslím, že by vlastně byl krok zase úplně na opačnou stranu, kdyby se i zrušila nějaká ta forma té soutěže. No. Já samozřejmě tu jako soutěž jako moc nemám ráda ze svým nějaký vlastní jako náhledu, ale pak už by vlastně nic takového tady nebylo. Když to si myslím, že ty platformy v nějakých podobách tady třeba jsou a myslím si, že vlastně je možné dělat vlastně obojí. No. To jsem jenom tak jako chtěla. Taky jsem si říkal, že když se teda bavíte celou o té medializaci, tak jako vlastně možná, že tady je tolik lidí, že by se každý mohl jako zamyslet se nad tím, jakým způsobem to ideálně jako medializovat. Protože jako je to dostatečně promyšlený a efektivní v současné době, tak jak to jakoby je. To je jenom otázka, jako jestli, jaký je to cílový publikum, ke kterému ty chceš jakoby promluvat. Je to ta jako mezinárodní scéna umělecká, na kterou ty chceš představit toho jakoby českého umělce, anebo je to česká scéna lidí, kteří se nezajímají o umění, ty je chceš přilákat jakoby na to, že tady dělají jako lidi v Čechách umění. Jako. Asi jsou to obě logicky, že jo, ale jak já jako rozumím, tak je to více úrovňová záležitost. No to je jasný. Tak jako je to jako... Tak to nejspíš zůstane a dají se zase zefektivnit jako ty formáty, nebo nějak se to dá prostě určitým způsobem brousit a vylepšovat, ale nejsem si jistý, jestli se dá najít třeba nějaký jako nový model propagace. Já nevím, tak prostě jsou být různorodý, že jo. Ale zase si myslím, že do budoucna si myslím, že by se tam třeba i směřovat dál třeba i k takovému modelu, jak vlastně říkal Martin, že to si myslím, že do budoucna to směřování tam může jít, akorát si myslím, že v současné chvíli to ještě není úplně vhodný, bych řekla. Jako je to v podstatě osobně úplně jako nejsympatičtější udělat něco takového, ale zároveň je fakt, že taky prostě mám pocit jako z toho, co se odehrává teďka v nějaké té výstavě, v nějaké té prezentaci, že prostě protože tady spousta jiných mechanismů třeba pořád ještě není nebo chybí a tím neříkám, že tenhle to nějak kompenzuje a že je jako dobrý nebo dokonalý nebo to jo, ale prostě nějak k tomu přispívá, že vlastně ve chvíli, kdyby jsme udělali tohle teď, tak prostě ta pozornost jako vypůjde vlastně zase víc do té scény a no. Ty instituce vlastně mají nějaký polčas rozpadu všech těch jako mechanismů. My bychom třeba to chtěli udělat teď, že jo, ale vlastně ta instituce je pomalejší, že jo, tak si myslím, že je potřeba, ale vlastně je dobrý na to třeba myslet, že je dobrý to mít jako... Když uděláte revoluci, tak ono by bylo jako ideální třeba tu cenu fakt, jako, nebo i tu společnost celou tak strašně jako etablovat nějakých jako očích třeba širší veřejnosti, že opravdu kdyby pak se udělalo 5 malých výstav, tak prostě ty lidi tam přijdou, nebo se to ještě udělá úplně, nebo prostě to budou sledovat v té televizi a nebudou potřebovat někam chodit a stejně to jako bude hrát tu roli. Ale právě, že mám pocit, že přesně jak tak se řeklo o té víceúrovňovosti, že to je prostě teďka ta práce na dalších, nevím, 5 nebo prostě kolik jako let, že tady přesně budeme dělat prostě výstavy do regionu a nějaké věci na školách a tohle a prostě snažit se jako pomalu někam, no. Ještě pořád přijde jako docela vlastně téma, jak by měla vypadat ta, nebo jako možná mě zajímaly nějaké reakce na tu televizní verzi. No jenom jako víš, jestli se to jako někam posouvá, kam to, nebo jako nevím, mně by to přišlo vlastně jakoby důležitý kolem toho, protože se mi zdá, že vlastně to je hodně věc, kterou ta veřejnost nějak registruje, se mi zdá. No. A názory jsou na to hodně jako různý asi. No, určitě. Já myslím, že do toho bych ještě vložil právě reakce na to předchozí, že jako si myslím, že taky v těch, jako vlastně to váží na tu vizi, ale že v těch diskuzích na to téma, co všechno ta cena má jako dělat,
se člověk tak asi musí pamatovat, jako co všechno by se neměla cítit, že musí suplovat prostě na scéně, která přesně popisujete některé věci třeba nemá tak funkční jako někde jinde, jo, že vlastně jakoby, mě třeba jakoby člověku, který na to kouká jako ten zúčastněný umělec, jakoby přijde občas, to nejenom jako v tom ročním, v kterém se jako účastním, ale prostě, když se na to člověk dívá zvenčí, že jakoby je tam občas právě docela nejasná ta hranice, kde vlastně je to cena za nějakou uměleckou praxi nebo práci a zároveň to jako platforma, kde se z těch účastníků vlastně dělá něco jako pro tu medializaci, že vlastně najednou jsou samozřejmě podmínky, do kterých oni přistoupí, tím se tam přihlásí, ale v některých ročnících, když prostě byly ty billboardy třeba s váma tak podobně, že to jako vyzerá spíš komicky vlastně, než funkčně. A jakože tam bylo občas vidět, že tam taková jako nejistota teda vlastně v tom, co všechno, komu všemu a čemu všemu má ta cena nejenom jakoby sloužit, ale co má jakoby i suplovat v tom celém jako provozu. A jako ono samozřejmě tam je prostě těžký pro jakýkoliv rozhodnutí, že fakt jako ta odpovědnost je jako vůči prostě opravdu mnoha stranám, jo? Když jako člověk kurátor kultury, tak prostě má nějaký publikum, který mu se jako zodpovídá nějaký mezinárodní, nějaký lokální, ale prostě u nás je jako asi fakt těžký v tom to pnutí mezi nějakou opravdu jako širokou osvětou a tím, že zároveň ale by to měla, nebo já myslím, že by to měla být prostě instituce, která je opravdu navázaná na tu scénu a je právě nějak jako individuální a flexibilní a je to jako to je možná pro nás takový největší jako oříšek hledat v tom nějaký kompromis, ale možná ještě teda k té báře, to taky právě byla jedna z jako našich možná jako nejhorších zkušeností s tím časem televizi a ceremoniálem a tím, jak to pojmout a vlastně jako jdeme cestou pořád nějak jako eliminace, potom loňským jsme se bavili, jestli vůbec jako nemáme jako přestat dělat přímý přenos, pak vlastně jsme se dospěli k tomu, že to je zase škoda právě vzhledem k tady tomu, že prostě jako vyrušit těch 60 minut, co vám teda milostivě ta televize dá, je vlastně škoda a nakonec ten letošek uvidíme, jak to dopadne, by měl být tak, že v podstatě 30 nebo 40 minut z toho bude předtočený dokument a pak se jenom předá ta cena. Jsem chtěla říct, že mi připadá vlastně jako řešení, protože vlastně i nejvíc tam fungovaly ty předtočené medaily, podle mě. Myslím, že má smysl to popularizovat tímhle způsobem, ale vlastně jako udělat nějakou předpřipravenou věc spíš než nějaký takovou estrádní model mi připadá fajn. Tak to zaznívalo z mnoha stran, my jsme se ale nějak jako, učit. jenom teda jako minule to jako nebylo přímo směřované na to, že to mělo být estrádní, jako my jsme to vymýšleli tak, že prostě hold jakoby dospějí opravdu k tomu, že ty nesmíš dávat těm lidem moc ten prostor, prostě to musíš jakoby, protože čím víc prostoru jim dáš, tak oni z toho potom tu estradu dělali, ale oni měli každý 30 sekund času a udělat s ním cokoliv. Mohli tam 30 sekund sedět a říct, užijte si ticho v televizi, protože prostě já mám svých 30 sekund a jako nic se tady nebude dít. Ale to, že prostě pak se tam v rámci nějaké společné diskuze dohodlo Matyáš a v konzultaci s ostatníma na to, že tam budou prostě lítat bohnou stroje na konci, nebo jak to bylo, tak to už potom jakoby... Jasně, ale to se mi zdá jako praktický, vlastně tenhle prostor k diskuzi ani nenabízet možná. Jo, tak teď chyba, prostě byla to chyba, víš, Byl to pokus, byl to experiment. No jasně, všichni to víme, jako všichni jsme se fakt nejvíc to utáhnout. Ale prostě jenom se mi zdá super vlastně připravit nějaký další časový úsek předem, nějak dobře a potom vlastně jako zbytek času dát jenom do předání ceny. Pavel? Jo. Předáváme si štafetu. Která neproběhla v rámci té vize, je to, jestli to prostě směřovat dál k těm korporátním sponzorům, anebo se to pokoušet nějakým způsobem vázat víc, jak tomu do značné míry bylo v minulosti, jako na ten stát, což neříkám, že je vždycky ideální jako řešení, ale vlastně mě to hodně zajímalo, protože si myslím, že se nedá dělat oboje, nedají se moc hledat a věnovat veškerou energii tomu, jako hledat korporátní sponzoři a zároveň dělat efektivní nějaký lobbying na tom, aby to víc zaštítilo třeba ministerstvo. Funguje na takový trošku teda jako vlnovce, že nejdřív vůbec žádný, pak vlastně byl hlavní, generální, v tuto chvíli už jakoby není generální partner, je několik hlavních partnerů, protože podíl těch financí od toho soukromého sponzora GNT banky a vlastně financování ze státních zdrojů v tuhle chvíli už jako není téměř ani 50, nebo už vlastně se přechýlila ta ručička dosti jako rázně směrem těm veřejnoprávním, jako těm veřejným rozpočtům.
Ale jako je otázka, jestli třeba hledat nějaké další třeba jako soukromé vlastně osoby. No, a nebo víc komunikovat právě s tím ministerstvem, a to je otázka nějakého výběru. No, jako, a teď mě zajímá vlastně, kudy směřovat bude. Z hlediska jako nárůstu, který v tuhletu chvíli jako v tom financování z těch veřejných zdrojů jako je, tak si myslím, že jako už je dosaženo téměř nějakého jako limitu toho té grantové soutěže a pak se samozřejmě můžeš jako uvažovat o tom, jestli by se ta celá cena teda jako na společnost jako stala nějakým jako třeba státem přímo teda jako financovaným nevím co jako orgánem, ale... Tak jestli by to nemělo být navázaný víc na ministerstvo kultury jako s nějakou autonomií, jestli se nemělo spíš jakože v momentě si myslím, když ta společnost dává najevo, že jde tím směrem jako těch korporátních sponzorů, tak tím zároveň dává najevo to, že... Já myslím, že nic takového v tuhle chvíli cena ani jako najevo nedává. Ale já si myslím, že to z toho vyplývá. On pomalu vycouvá. On těžko bude stát, jakoby integrovat něco, co zároveň bude... Na druhou stranu, jak jestli víš, když jakoby si žádáš o jakýkoliv sponsoring, malý galerie, velký galerie, jakýkoliv, tak jako vždycky máš pravidlo nějakého dofinancu. Takže z čeho jako dofinancu, který jako nejde z těchto zdrojů. Takže tam vždycky jako musí někde nějaký vklad z něčí být. To je v pořádku. Takže to budou platit umělci. Jako o priori, ne, tam jako, já jsem vůbec neříkal o tom, že nemá být žádný podíl prostě soukromých. To není ani fakticky ale, vlastně jako možný. No, není. No, a ten trend ale právě jde o to směřování. Tak já bych se ráda vyjádřila k té strategii. Já jsem tu společnost přebírala ve chvíli, ale taky jako byla nějak časově omezená doba, kdy to korporátní sponzorství bylo opravdu jako velký procento, teď to si určitě neřeknu přesně, ale možná to bylo 70 nebo 80% toho financování, ale taky to byla prostě doba jakýsi krize, že třeba předtím prostě byla ta cena pořád financovaná ministerstvem a vlastně ten privátní sponzor tam prostě přišel jako v podstatě ve chvíli, kdy možná jako se řešilo, jestli vůbec to nezanikne nebo to. Moje strategie byla, protože to si myslím, že jako je jakákoliv manažerská strategie, že prostě není dobrý mít jednoho hlavního sponzora, ať už je to ministerstvo nebo je to individuální sponzor, a že prostě každá kulturní organizace tady té době by měla prostě mít více zdrojový financování a snažit se prostě nelpět na jednom tom, a byla to vlastně konsenzus i mě i toho privátního sponzora. V tuhle tu chvíli za ty 2,5 roku z těch 80% je to tak 25 a zbytek jsou granty z hlavního města Prahy, z Ministerstva kultury. My jsme vlastně tím, že jsme začali dělat tu zahraniční agendu, tak jsme najednou začali mít možnost čerpat nějaký nadace zahraniční, nebo prostě jako ta plejáda možností se otevřela. Já teda jakoby celkově, ale to je asi jenom jako můj osobní limit, že umím mnohem líp jako dosahovat na nějaký veřejný rozpočty nebo nadační rozpočty nebo prostě grantový rozpočty, než domlouvat privátní sponzory. Žádnýho dalšího privátního sponzora jsem nedomluvila a nevím, jestli se mi to někdy podaří, ale zároveň si nemyslím, že by to mělo být takový to zlo, že prostě já nemyslím si, že takováhle organizace by na něm jakkoliv měla záviset, jo, a jako by pro nás byla důležitá strategie, že i ve chvíli, kdyby ten sponzor řekl, hele, za příští rok vám už nic nedáme, což se mimochodem velmi dobře může stát, tak neskolabujeme a prostě pokračujeme dál třeba s nějakým jako krátkodobým propadem, ale můžeme to prostě někde jako to, ale jako zároveň si myslím, že prostě by to měla být naše strategie nějak to jako vyvažovat. Já myslím, že prostě by ten podíl nějakého toho soukromého sektoru neměl být prostě víc než třeba těch 30%. No, právě tady to je pro spoustu, jako řekl, ale já zároveň jako to je jenom detail, a to je, že jakoby se nemělo spolíhat na nějaký typ financování. Já si myslím, že když jsou nějaký záruky, třeba ze strany ministerstva, což by bylo skvělé, bylo, jako, což nezáleží na vás, jestli to bude nebo ne, nebo řečeno, jakoby může to stát, že toho docílíte, ale nemusí to, jako, ale i z předešklou se to nemusí, ale podle mě
pokud je to tvojí jako prioritou, tak jako jo, taky jako třeba stát se příspěvkou organizace Ministerstva kultury. Tak tam směřuje, ne, taky nebo jenom jako získat určitý typ jakoby záruk, nebo jako ať... A tak ono jakoby buď máš možnost být příspěvkou organizací státu nebo města a na to se vážou jako spousta dalších omezení, které já nevím, jestli pro tu společnost, která právě se vyznačuje tím, že je docela flexibilní a že když prostě nefunguje Národní galerie, tak bude dělat výstavu jinde a to, tak nevím, jestli je to jako správná volba, protože pak samozřejmě spousta jako rozhodovacích systémů a dalších věcí je jako úplně prostě jiný požadavek, anebo tak, jak to my děláme prostě demokraticky, každý rok prostě jdeš do grantové soutěže a prostě musíš udržet nějakou kvalitu programu a zároveň se musí udržet nějaký rozpočet na té jejich straně nebo nějaká prostě vůle tu věc podporovat, je tam prostě jako ta nejistota. My jsme teďka dostali 4letý grant od města poprvé, což jsem strašně vděčná, že tím pádem máme aspoň nějakou jako možnost, že to taky, to je, já nevím, dejme tomu, je to třetina toho, no, nevím teďka přesně ty čísla, ale jako je to nějaká poměrně velká část toho rozpočtu, která prostě víme, že ji máme do roku 2021 a že tím pádem můžeme trochu jako plánovat a to třeba kdyby bylo i na ministerstvu, tak je perfektní, ale nemyslím si, že bychom se měli, jako, tam jiná forma není, jako, že oni ti budou každoročně dávat nějaké peníze, ale nebudeš jejich jako příspěvková organizace. Tam je ještě otázka, jestli nebýt to pod nějakou jinou příspěvku, jako, že těch možností jako je víc. Že? No, ale tam právě jakoby to, že ta autonomie mi u téhle organizace přijde třeba jako i teďka nejenom z pohledu toho, že já teď v ní pracuji, ale prostě jak jsem ji vnímala dřív, jako jedna z vlastně největších jako hodnot, samozřejmě, že někde třeba ty ceny udělá prostě Národní galerie, že jo, nebo je to jakoby nějaká institucionální věc, ale právě potom už prostě je to vždycky tak, že Národní galerie teď má špatného ředitele a prostě 5 let ta cena bude takováhle. A nebo se děje to, že je sponzorský dar grafik katalogu a máš prostě úplně nejhorší katalog jakoby na světě, nebo prostě si takovéhle jako věci. Jo, takže ono to je jakoby kompenzovaný ještě jakoby zase, nebo je to typ rozhodnutí, který si každý jako nese svoje a mě jenom jako zajímalo, jestli jakoby zvažujete víc variant, nebo kudy to bude směřovat. Pro mě je skvělá zpráva, která vlastně stačí pro tuto diskuzi, že má po 4letý grant a že podíl korporátního jako sponsoringu bude kolem 30%, to je super. No. A to je teda současný stav, že to je teda obdivuhodně nízký číslo. A cena zůstává toho komerčního. A ta cena zůstává furt stejná teda, jo? 30, jako teď už je to jenom 30%. Hlavně jako byste zvýšili. Jakoby ten privátní sponzor snižuje tu částku. Privátní sponzor dává ale zároveň příští rok zejména, že ty granty se nám prostě jako podařily hodně navýšit, ale jako taky protože jsme přestali žádat na cenu, to vždycky se žádalo na cenu, ale jsme prostě žádali na jako 5krát větší program a díky bohu se to promítlo i v tom, že prostě ty finance nebyly třeba vždycky 5krát větší, ale byly větší. No, jakože dobře. Na Slovensku už začali JT prodávat tu svoji sbírku, jsem si řekl, jestli to nastane teď ještě. No to by jsme byli rádi, aby jmenovali Národní galerii, ale to je jako další. Světstvo, jako a to ještě slovo. A tak to je jako, to je jasný. No dobrý, tak mám smysl. Dvě čistě praktikály. Zaprvé směřovat, nebo mít vizi státní příspěvkovou organizací, bych rozhodně nedoporučoval. Zaprvé to není z popudu jaksi ze spoda, ale státní příspěvkovou organizaci zřizuje stát prostřednictvím, to pokud je kulturní, prostřednictvím Ministerstva kultury a pak se stává propagačním nástrojem státní kulturní politiky. Ty se mění v souvislosti s tím, jakou politickou reprezentaci máme a myslím si, že v budoucnu jako to nebude třeba tak, jako je to teď relativně jako dobrý. A může to být jako nebezpečný, že tímhle směrem vůbec. A pak tam je ještě spousta fakt praktických věcí, kdy jako žít z grantu je svobodný. Státní příspěvkovka je řízen úplně jako jiným systémem provozním, jo, a prostě všechno se musí vysoutěžit, všechno se dělá veřejnou soutěží, všechno trvá 3krát. No a ta druhá věc, já si myslím, že by bylo velmi zajímavé, ale zkusit na Ministerstvu kultury vylobovat pro vítěze soutěže ceny Jindřicha Chaloupeckého roční stipendium.
ve výši 250 až 300 tisíc. Tato cena je jedna z těch, nebo já jsem mám pocit, že nejvýraznější cena pro současné umění. Je to cena, který to ministerstvo rozumí. Nemusíte vysvětlovat, co je to za cenu. No to je jednací síla a ta možnost stipendijní dotace, ta existuje, umělci vlastně docela běžně využívají. Ale stejně dosti vlastně limitovaná. Ale je limitovaná, já teď nevím, jak to je rozdělený mezi jednotlivými uměleckými oborama. Vím, že pro oblast literatury tam byly nějaké prostředky. No ale vlastně ne, teď si nejsem jistý, nepamatuji se, abych nešířil nějaký blud. Ale je možný s ministerstvem vyjednávat změnu strategie, že nebude rozdělovat ty prostředky na x malých projektů, ale že těch projektů malých třeba bude méně a že bude myslet na jedno větší stipendium, který by pak bylo by třeba zajímavé, kdyby společnost Jindřicha Chalupeckého měla možnost ona být tím žadatelem o stipendium pro svého budoucího laureáta. To je dosti kontroverzní v té podobě, jak to teďka řekl, že by se jako ubrali ty peníze z těch menších stipendií, ano, a pak se to přililo všechno. Vlastně myslím, že je docela jako... Tohle záleží na strategiích, co chceš. Tak ani není nutný, ne? Ono těch 200 litrů, to si můžeš zažádat i jako samostatný subjekt. To máš čas. Můžeš... Ale v souvislosti s tím oceněním. Ne, jakože ve smyslu, že vlastně jako potom můžeš těch 200 000 dostat a nebude to jako nikomu ukrajovat. Ne, ale samotná myšlenka podle mě jako vlastně dost zajímavá. Já mám pocit, že prostě i nějaké jako partnerství i finanční ještě nad rámec dotačních programů. Nebo přitom dolejt těch jako že to být partnerství, ale vlastně jako ty peníze nejsou jiný, než když by si o to žádal sám a vlastně je fakt jako... Nejsou, takže vlastně pro jednoho člověka to takhle jakoby je možný možná vyžádat jako ze strany ceny a to by bylo skvělý, ale vlastně bych úplně se nepokoušela domlouvat něco, co by pak ukrajovalo ještě protože se vyjednává o tom, jak velký vůbec je nebo jako organizátoři ceny, protože ta žádost vlastně není nějak složitá. Můžou tomu laureátovi pomoci i vytvořit. Dobře to naformulovat, že znáte to, jaký jako lidi mají problémy s projektovým jazykem. Naopak lidi, kteří organizují cenu a společnost, tak jsou profesionálové žádosti. Ne, ale verze, kterou jakoby navrhuji, že by se jakoby udělala nějaká jako paušální vlastně jako varianta pro laureáta, nebo já nevím, finalist, nebo jo, něco vlastně jakoby, co bude prostě jako automatický příděl, co je něco, na co my v tuto chvíli jakoby bychom z těch našich jako toho balíku peněz na všechny ty věci jako prostě bohužel neměli. Určitě ne v horizontu, to je jenom nápad jako zajímavý. Na možnost, která by stála za to prozkoumat. I právě protože to ministerstvo tomu bude rozumět. Jo, to mi přijde dobrý a já se totiž dokonce domnívám, já nevím, jak to úplně přesně bylo, ale vlastně ono je trochu i absurdní, že ten laureát dostává těch 100 000 korun, který ale opravdu jsou tam od těch 90. let, kdy to jako znamenalo něco jiného než teďko. A já si myslím, ale že tehdy to tak fakt bylo, že to ministerstvo prostě každý rok dalo těch 100 000, já teda nevím, jestli vůbec dalo cokoliv na organizaci té ceny, nejspíš ne, jo, takže prostě to je, jako dneska je samozřejmě úplně jiná jako situace, ale to, že by tam byl nějaký takovýhle paušál, by bylo samozřejmě skvělý a zároveň to že pomáháme umělcům, tak třeba tady Pavlovi jsme pomáhali s vlastně rezidencí v Apex Artu, kterou jsme mu domluvili a jakoby šli jsme touhletou cestou, protože prostě musím to říct, sorry. Ne, ale protože tam nebylo možné pro nás jako žádat jako organizaci, tak prostě on žádal sám a my jsme mu pomáhali s tím grantem, ale jako no, ono je jakoby pro mě vždycky zase, že pak je prostě samozřejmě na nás, jako se pak zase snese nějaká kritika, že tady jako Chalupecký si vyhádal mimo grantový řízení, prostě nějaký jako peníze z ministerstva a je to vždycky jako těžký, ale zároveň... mimo grantový řízení, to by mohlo být v rámci grantového řízení. V tom slova smyslu, že to je žádost podpořená vlastně statutem té společnosti a znáte to, když něco má prostě dlouhodobě dobrou pověst, tak to ty granty prostě dostává a ta výše, pokud se nestane nějaký fail v komisi nebo něco takového, tak ani moc nevariuje. Takže jakoby vytvořit spíš ty dlouhodobé podmínky, jakože ano, tohle je ten žadatel, který k nám jde
už s tím teda ta komise automaticky počítá a to není vůbec nějaký obcházení systému, naopak, to je podle mě jeho jako kladný využití. No ale právě, že podle mě do toho stipendijního programu v tuhle chvíli se nedá hlásit jako instituce, tam se dá hlásit jedině jako umělec, takže my v tuhle chvíli jako systematicky můžeme jenom podpořit toho umělce, že se tam jako přihlásí, ale je pravda, že třeba aspoň jako tam otevřít tu diskuzi se tam může jako hlásit instituce nebo... Možná je to taky v pořádku, možná taky budeme mít jednou státní reprezentaci, kdy výherce ceny. To není o to státu, ale já jako žádný stipendium nechci. To by taky mělo jako stát. Jasně, tak děkujeme všem. Tak děkujeme strašně moc, že jste se na nás našli čas. A samozřejmě jako tím ta diskuze nekončí, jak kdykoliv budete mít nějaký prostě témata, tak my budeme rádi, když se to prostě bude dál otvírat, no a jako pro nás by to měl být nějaký organismus, který prostě se pokud možno trochu proměňuje a no, takže budeme rádi, když se do toho zapojíte. Díky moc.